Zdravíčko, přátelé, vítejte u našeho klasického předrozhovorového Čau lidi segmentu, kde vám vždycky říkáme, co je novýho, a dneska teda na srdíčku toho máme hodně, tak pojďme na to. Konečně jsme spustili vitamin B12 do prodeje, najdete to už teď na aroha.cz. Máme tu super verzi B12, to znamená metylkobalamin, a je v dostatečné koncentraci. Proč je důležitá tato forma, nebo proč je přirozená, je ta, že obvykle v lékárně nebo prostě v nějakém e-shopu najdete tu formu kyanokobalaminu, kde je přidaná ta, řekněme, toxická složka kyanidu. Je to samozřejmě v malý formě, takže se tím neotrávíte, nicméně vaše tělo stejně, když to berete, tak to musí překonvertovat na ten metylkobalamin. Takže my jsme rovnou šli na to nejlepší, co se dalo sehnat, a prostě má to super vstřebatelnost, je to čistý, jako vždycky, to nejlepší, co jsme mohli prostě zajistit. A vitamin B12 je super na únavu, vyčerpání, na psychickou pohodu, na podporu nervové soustavy a na podporu imunity. Takže pokud vás cokoliv z toho trápí, je to teda samozřejmě mnohem víc, tak určitě doporučuji. Já sám beru B12 už asi rok, rok a půl, takže vlastně já si chodím i na krev měřit, takže vidím postupem času, jak mi B12 v krvi roste. Beru to každý den a rozhodně můžu doporučit, evidentně to funguje. Ta druhá velká zpráva je to, že jsme udělali upgrade studia. Už tohle stojí, vítejte v novém studiu, studio 2.0, nebo spíš tak 3.0, nebo tak 2.5, bez nuly. A tohle studio jsme vyladili tak, že jsme, asi už jste si všimli, máme nový mikrofony, a máme nový stojany na mikrofony a máme nový mixák. A normálně jako spolupráce neděláme, ale tohle bylo vlastně poprvé, kdy jsme napsali někomu, že bychom potřebovali pomoc. A napsali jsme do kytary.cz. My vlastně úplně poprvé, když jsme začínali s Brocastem pár let zpátky, tak jsme šli na web kytary.cz, tam jsme si vybrali nějaké základní zařízení, potom jsme jeli tam do toho showroomu, mrkli se tam přímo na ty věci a nechali si od nich poradit ještě, a celý studio v podstatě zařídili tímhle způsobem. No, už uběhl nějaký čas a to studio vyloženě chtělo nějaký, už to o to trošku říkalo, o nějaký upgrade, takže jsme jim napsali, oni byli rádi, my jsme byli rádi, takže jsme se spojili a máme, v podstatě nám zařídili ty nejlepší mikrofony na světě. Jakože fakt tyhle ty mikrofony jsou úplně nejlepší na světě, takže ten zvuk bude precizní. Dokonce volal Mick Jagger, že by je chtěl, tak jsme mu napsali, že jako jestli přijde do rozhovor a přestane fetovat, takže mu je dáme. A už nenapsal. No, každopádně, my děkujeme kytary.cz a ještě asi možná uvidíte nějaký upgrade tady ve studiu v průběhu času, ale to hlavní už máme pořešený, takže moc děkujeme. No a když mluvíme o Micku Jaggerovi, tak u nás byl Janek Rubeš a Jankův táta učil Micka Jaggera mluvit česky. To si musíte poslechnout. A mluvili jsme taky o Americe, mluvili jsme o Honest Guide, mluvili jsme o Takešiho hradu, mluvili jsme o tom, co trápí Prahu, smáli jsme se nějakým konspiračním teoriím, bylo to hodně. A určitě doporučuji, puste si to, byl to fajn pokec. A to je asi všechno, jsme to zvládli. No jo, tak mrkněte na aroha.cz, mrkněte na kytary.cz a užijte si rozhovor. Lavine, explozi. Tři, dva, jedna, Janek Rubeš in the house. Je to vaše, kluci. Ale tak čau, Janku, díky, že jsi dorazil. Ahoj, pánové, děkuji za pozvání. Čau, díky, že jsi dorazil. Jenom na začátek, než začneme, nebo než to rozjedem, předtím jsme tady měli nějakou stránku seznamu, tuším, a tam byl náš Takešiho hrad, který jsme tady probírali v nějaké epizodě předtím, a ty si tady řekl takovou zajímavou historku. Já bych strašně rád pro naše diváky a posluchače ten kruh uzavřel. Můžeš prosím tě říct, kdo stojí za Takešiho hradem? No, já nestojím zatím vtipem na Google mapách, ale to místo jsem zakládal na Foursquare, což je možná aplikace, kterou posluchači a posluchačky už neznají, ale to bylo jako taková čekovací aplikace, že jste se mohli začekat do míst. Ale tak je to jenom dokazuje, že ty vtipy napadají všechny stejný. Jako pravděpodobně to někoho napadlo ještě přede mnou a někoho to napadne ještě po mně. No, my když jsme na to koukali totiž předtím v tom nějaký té epizodě, tak... Možná bychom mohli zmínit taky, co to je, že jo?
Jo, taky Žilhrad je dům, který staví architekt, jehož jméno jsem zapomněl, který je z Argentíny. Postavil taky muzeum v Lichtenštejnsku, je to úžasný architekt. A Tomio Okamura si ho, respektive skrz svého bratra Osamu, který je architekt, najal na stavbu domu, o kterém si voliči Tomia Okamury myslí, že to je mešita, protože jeho voliči jsou dementi. Mešita na Břevnově. To jsou ty růličky papíru, jak tam jsou poskládaný, jakoby... Smutný na tom je, že jako ty lidi a priori ten dům nemají rádi, protože ho staví Tomio Okamura, ač ten architekt je jako dobrý. A viděl jsi ten finální projekt, jak to má vypadat? Neviděl jsem ten tu finální studii, ale vím, že ten architekt jako dlouho ten dům měl v hlavě, minimálně to, jak jsem to já četl někde. Aha, aha. To je hustý. No každopádně ty to není tato ta fotka, jak jsi říkal, že za ní, že jsi fotil. Ne, já jsem měl s Kadiboudou. Bylo krásný, jak tam byly prostě jenom ty cizinci, dělníci, ti imigranti, kteří tady staví tomuhle z tomu prostě pánovi ten jeho dům. No. To byly asi Ukrajinci, ne? To nevím, jaký byly národnosti, ale rozhodně to byli cizinci, kteří sem přijeli za prací, což no, chápu, že tenhle pán proti tomu bojuje. A tak v Čechách je málo zedníků, víš co, to je... Ale tak jako vysvětlím mu to, no. Asi já myslím, že zrovna to mi to dobře chápe, akorát voliči asi ne, no. Každopádně, no, asi tak, no. Každopádně ty se narazil... Asi bych se o něm nechtěl bavit, a kdyby z toho mohli dát i příští obrazovky, bylo by to super. Ale ten barák je zábavný. Ne, my jsme právě na to koukali posledně a tam na tom místě je, někde na Google bylo já nevím kolik označení, jakože nejenom jedno, ale bylo jich tam třeba pět, nebo já nevím. A dokonce jako super recenze. Jakože mají, co tam bylo, něco o jídle, ne? Že tam mají skvělý kebab nebo něco takovýhle. To je hezký, no. My jsme se o tom tady částečně bavili, no, takže že lidi, kteří spravují český Google mapy, se berou hodně vážně, respektive tu platformu berou hodně vážně, takže to rychle smazali. A jako to jsem nemyslel, že když máš dát pryč Tomia Okamuru, že tam máš dát tady prostě Adolfa Hitlera stojícího před hospodou. Mohl bys to trošku odscrollovat dolů, prosím? Děkuji. Nezlob se, promiň, že ti pořád říkám, co máš dělat. Ale prostě... Moje zvyklé. Nezlob se. Ej, tak raj, to jsme teda začali. Ne, to je dobrý začátek. Ne, myslím, iba ten začátek tak, jak se ještě teda, než jsme začali natáčet ohledně těch mapách na Seznamu, jsi říkal, že když jsi potřeboval přejmenovat ostrov, takže ti to povolili. Protože mapaři, myšleno mapy.cz, jsou srdcaři. To jsou skvělí moji kamarádi, kteří dělají mapy. A vždycky jsme si vzájemně vypomáhali, to znamená, oni když po mně něco potřebovali, tak já jsem okamžitě nastoupil, třeba když jsem namluvil hlas do navigace mapy.cz a na oplátku já jsem po nich chtěl dvě věci. Jedno bylo, aby označili podvodnou směnárnu na Staroměstském náměstí, což jako s radostí udělali kluci. Počkej, jak to udělali? Jako napsali podvodná směnárna? Ne, dali k tomu to naše video, který jsme tam o té směnárně točili. A což mimochodem málo lidí ví, a je to skvělá funkce map.cz, jestli je můžu ještě takhle zpropagovat, tak že na nich jsou streamácký videa. Že vy si můžete na mapy.cz napsat prostě, teď nevím, Meziplyn byl třeba pořád, nebo nějaký, který má lokační místo, třeba Národ sobě, nebo Krvavá léta je pořád, a ono vám to najde na té mapičce, kde se ty videa točily. To jsem kdysi dávno vymyslel a furt to funguje, tak s toho mám radost. To je dobrá vychytávka. No, což jako, je to, jako kdyby si na Google Maps mohl videa, které by dávaly smysl na YouTube, jako umístit do té mapy, což si myslím, že když na YouTube bylo ještě málo videí, nějakým způsobem šlo, myslím, že to šlo s fotkama, nevím, jestli to je s videama. Fotky tam jsou. Ale jo, jako dovedu si představit, že travel videa na YouTube bych si zaklikl, viděl bych je na Google mapě a mohl bych se jako na ně koukat. No. A pak je otázka toho, který ty videa by tam byly. Že? To by se dal, já myslím, že v Google pracují dostatečně chytří lidé na to, aby dokázali to vymyslet. Spíš jako z pohledu řazení, že by to muselo být nějaký, já nevím, asi no, nejpopulárnější nebo nějaký full text. Prostě, nějakou relevanci by si musel vymyslet. Přesně, no. Jasně, že ten člověk by nemohl sedět v obejváku a vyprávět o Havaji, ale ideálně mít natočený video, jak tam jako chodí. No, přesně. No. Tyjo, kam jsme se to dostali? No, to je dobrý téma. Očividně diváci a divačky pochopili, že nemáme první skleničku vína. Ale jako to, co říkáš, tak je vlastně dobrá funkce, že jo? To jako... ty fotky tam jsou, já nevím, proč tam videa nejsou. Já myslím, že tam nějaký videa jsou u těch možná... míst, že jo, že když otevřeš jako nějaký místo, který se ti líbí a otevřeš to, tak tam máš nejen jako fotky, ale nějaký, ale takový ty amatérský, ne YouTubeový, že jo, že to, že tam někdo vložil jako video, byl jsem na tomhle místě, takhle vypadá třeba White House, tak
možná se jako můžeš na to podívat i ve videu, kdyby se teda jako ti fotka nestačila. No. Ale je pravda, že zrovna třeba vy máte ten pořad o Nest Guide, tak kdyby tohle bylo v Praze na některých těch místech třeba u tančícího domu, tak by jako mnoho lidí pak pochopilo, že třeba nemá šlapat po tom trávníku, který tam je, že jo? Tam by se to zrovna u pořadu o Nest Guide by se to asi hodilo. A vím, že nějaký náš divák vytvořil mapu, kde všude jsme jako natáčeli. A to jsem teda žasnul, že máme jako pokrytýho toho hodně. Ale sám bych někdy potřeboval jako vědět, co už jsme točili a co ne, a tohle by mě, tahle funkce by mě pomohla. Já myslím, že nějaký jako fanoušci třeba Pána prstenů udělali nějaký mapy Nového Zélandu na Google nebo někde, víš co, kde se můžeš pojít, kde se kde jaký ty scény natáčely. Můžeš určitě tam dojít určitě nebo něco takového. Ale to není jako public, že? Nebo public. Jako není to v tom smyslu, že bys šel na Google mapy a tam si to našel. Musel bys si najít někde, kdo si vytvořil vlastní mapu toho, že? Ale to je... To je takový kecací tady, jo, pochopil jsem správně. Jo, tady jim popovídáš na zdraví. Na zdraví. A to, hele, mě napadlo vlastně, změnila se teda pro tebe nějak ta práce natáčení těch videí vlastně v tomhle roce? Protože já jsem na tebe narazil, já nevím, pár let zpátky, když jsi měl ten pořad Praha versus Prachy, protože jsem původně koukal na seriál, který vy jste jakoby chtěli dokázat pražskému magistrátu, že to tady je ještě horší. Což jakoby to antidatuje, já nevím, několik let zpátky a x let potom jste začali natáčet tenhle ten pořád. A změnilo se to nějak v tomhletom roce? Jasně, tak asi pokud někdo vůbec nevíte, co je Honest Guide, nebo co já vytvářím, tak Honest Guide je průvodce po nejen naší zemi, nebo nejen našem městě Praze, ale i po České republice a jinde. A samozřejmě letos kvůli tomu, v jaký jsme bizár situaci, se to trošku změnilo, my třeba doporučujeme restaurace, kavárny a tak dále. A do těch jsme v nějakých momentech podle toho, jaký typ tady restrikcí byl, nemohli chodit, ale my jsme se tomu vždycky nějak přizpůsobili. To znamená, když jsme nemohli chodit do hospoda kaváren, tak jsme ho stočili o parcích a vycházkách. A nevím, teď tady koukáme na posledních 20 epizod, tak bylo to prostě vždycky různý. Ale ty naši diváci každý se asi kouká z jiného důvodu, ale jako primárně asi jdou za nějakým příběhem, který my jim odvyprávíme, a to se nám dařilo, i když tady žádní turisti třeba nebyli, nebo nemohli jsme jim říkat, jděte dneska do téhle kavárny, ale mohli jsme jim třeba říct, hele, dneska vám ukážeme nejhezčí park v Praze a až jednoho dne třeba přijedete, tak se do něj budete moc podívat. Ale jedno to video, který ty si už zmiňoval, je vyloženě týkající se téhle stupidní koronavirové doby, a to bylo s tím trávníkem, který turisti vyšlapali u tančícího domu, tak jsme ho během lockdownu zasadili. To byla taková srandička. Vy jste to tam zasadili, jo? No, my jsme... Jako trávník. My jsme zorali náměstí Jiráskovo a na což existuje taková kultivátor, takový stroj. Tím jsme zorali to náměstí, koupili jsme travnatý semeno a to jsme vám zaseli a zalili. Tak to vypadalo předtím? Ano. A to je fakt hlína? Ano, to je jako hodně tvrdá, udusaná, udupaná hlína. To je pak dlažba normálně? No, bylo to fakt jako tvrdý. A já jsem nevěděl, že to bylo od turistů, a postupně jsem na to začal přicházet, protože tančící dům a si získával svou popularitu časem a skutečně to nebylo jako vyšlapaný od babičky, která si tam zkracovala cestu, a vzniklo to, já si myslím, a věnoval jsem tomu hodně času nebo kvůli Instagramu, protože lidi se fotili v takové jako pozici, kdy kopou do toho tančícího domu, kde on je takový vydloublej. A oni, jako stejně jako máš fotku, kdy lidi držejí nakloněnou věž v Pize, tak tady se fotili, že kopou do toho tančícího domu a stály se tam fronty na to, aby si tu fotku mohli udělat, a vlastně tím ten trávník kompletně vyšlapali. Já si myslím, že řešením není tam samozřejmě zasít trávu, řešením je vymyslet to náměstí nějak jinak a zároveň nějak těm turistům asi umožnit, aby mohli kopnout do baráku, ale je to vtipný, jako jaký má i ten internet a ten Instagram a ta stádovitost toho turismu nebo ten masový turismus dopady. Asi by to nikoho nenapadlo, že díky Instagramu se vyšlape nějaký trávník. To je síla, no. Taková blbost, co? Ale mi by to vůbec nenapadlo, já kolem toho jezdím, já nevím, kolikrát jsem kolem toho projel, a v životě bych neřekl, že to je jako, že to není dlažba. Možná, kdyby ses tam prošel, tak na to přijdeš. To je ten problém, já musím chodit pěšky. Ale no, tak to bys mohl by si začít, třeba by si začal všímat takových věcí. Tak já moc nechodím obecně, jako nikam. Tak možná do parku, ale tak tam tráva je. No vidíš, a tady dřív bývala taky. A on to je docela hezký park mimochodem, jo? To je hezký místo, kdyby vedle něj nebyla právě ta dálnice, kde jezdí ty auta.
Ne, tak jako jestli na to někdy letos byla příležitost tohle z toho udělat, tak jako, tak to bylo teď. Tak to fakt bylo to opravdu tam, jako my jsme tam celý den byli a tam jako nepřišel jediný člověk a za normálních okolností by tam ty autobusy svážely ty turisty na tu fotku a na to, aby se podívali na ten tančící dům od Franka Gehryho. Ale no. Čechy to asi nenápadne. Jak se ti líbila Praha bez turistů? Hele, Praha bez turistů se dá zažít každý den ráno do 9 do 10 hodin dopoledne. Hmm. No, takže to není jako něco, co já bych nikdy neviděl. Jasně, teď to bylo jako extrémní. A jestli se mi líbila, je to divný. Je to zvlášť, jako šli jsme z jednoho extrému do druhého. Hmm. Znamená, tady bylo víc turistů než místních obyvatel a najednou tady nejsou žádný a ty místní obyvatele už mezi tím utekli před těma turistama. Je to ta Praha jedna, nebo respektive ta jedna ulice je jako hodně specifická a jsou úplně ve všem. Já jsem si to říkal zrovna, nevím, možná koncem roku, nevím, loni nějak, prostě jsem uvíznul někde v koleně, bylo tam všude haldy lidí, a úplně jsem si říkal, já si pamatuju dobu, kdy třeba, nevím, v prosinci, v listopadu, sice byly jako v Praze jako hodně lidí, ale ne tolik, jako nikdy to prostě nebylo úplně natřískaný to město. Pak jsem tě tak jako přemýšlel a říkal jsem si, tyhle do Prahy ročně přijde asi 10 milionů lidí. To znamená, že každý okamžik je v Praze zhruba, já nevím, milion turistů, by oko. No, to ne. To je prostě úplně jako víš co, já nevím, možná, že přistanou na letišti, ale nevím, kolik lidí se tady zdrží, jo, ale ty statistiky letošní nebo loňský třeba neznám, ale je to jako nesmyslný číslo prostě úplně. Jasně, není to milion každou danou chvíli, budou to jako desetitisíce, určitě jsou nějaký výkyvy, ale ano, když to dáš do... Víc, ne, to nebudou desetitisíce, budou možná statisíce. Ne, statisíce to nebudou. Ty lidi tady tráví 1,5 dne v průměru. Znamená, pokud by jich bylo 10 milionů, tak když to vydělíš 365, tak se dostaneš na nižší číslo než milion. To souhlasíš? No to souhlasím, ale jako 10 milionů děleno 12 měsícema, tak je kolik? Ale oni tady nejsou celý ten měsíc. Možná, to znamená, dobře, kdyby to bylo milion turistů na měsíc, tak když to vydělíš 30, tak jsi na 30 tisíc. A průměr je fakt jako jde na půl? Jo, no něco takového to bude. To určitě to je na Czech Tourism, se to dá jako všechno najít ty čísla. Ne, to zase jako tolik. Tady není v jednu danou chvíli. To by ne, ale jako, je to jako i tak, jako, jsou to jako obří čísla. Jsou to obří čísla, ano. Tak to město je plný, jako když... Ano. Nevím. Ne město, ale jenom ta jedna dobře, ulice. Tak hele, je to, já říkám, já neříkám, že se v tom jako vyznám, ale rozhodně jsem to sledoval, tuhle věc, a můj poslední podcast, asi, který jsem dával mimochodem, tak jsem říkal, něco se musí stát, jinak jako máme namířeno rovnou do prdele. To už je tak dlouho, co jsi byl někde v nějakém podcastu. A možná já se mezi tím nějaký dál, ale jako tohle si pamatuju. A rozhodně jsem tím neříkal, musí se stát globální pandemie a musí se jako utnout turism na nulu, ale ta situace byla fakt hrozná. A teď jako sledujeme její dopady například toho, že prostě na Královské cestě v Praze není supermarket, nebo není tam obchod s chlebem, že tam jako zbyly jenom bankomaty, trdelníky a směnárny, ale najednou to vypadá jak opuštěný Disneyland, protože tam jako nemá kdo do té směnárny teď chodit nikdy. Jako ten trdelník asi si možná ještě někdo koupí, ale je to fakt divný. Je to fakt bizár. A jako máš pravdu, já jsem nad tím přemýšlel tak, že každý měsíc je v Praze milion turistů, nebo prostě milion lidí navíc oproti té běžné populaci, která je, já nevím, milion a půl lidí nebo kolik. Že? Ale zase ale... No, milion a půl lidí ano je v Praze, ale na sídlišti Prosek bydlí 120 tisíc lidí a na Jižním městě 150 tisíc lidí. Přesně, na Praze 1 bydlí 20 tisíc lidí. Praha 1, tam je opravdu jako málo obyvatel. Když půjdeš dneska večer na Jižní město, podíváš se na panelák teď v tuhle hodinu, 6 večer, tak bude svítit každý druhý okno. Na Praze 1 bude svítit možná jedno v každém domě, možná. Jako, tam opravdu těch lidí je málo a je to, ten problém je jako mega složitý samozřejmě. Není to tak, že teď můžeme říct, jo super, teď se můžou vrátit lokálové. Ne. Tak to není. A neříkám, že řešení je jako uvolnit to těm turistům, anebo řešení je vyhnat a nasprejovat na zdi, na baráky, jako tourists go home. Jo, to je docela v Barceloně, ne? Tohle častý, že jo? No, jako není to úplně častý, asi to budou nějaký... Ne, nebo u těch památkových, těch hlavních jako highlightů. No je vtipný, jako, že tu situaci, když ty si teda zmiňoval, že tu musíte jako nutně do prdele, buď jako ohledem na turisty, takže vlastně ten problém Airbnb vyřešil COVID. Nad tím přemýšlím. No, protože on ho nevyřešil. Hele, jako my jsme tady všichni na nějaký pauze, jo. To není tak, že ty věci se teď vyřešily. Oni se vyřešili na nějakou krátkou dobu, ale bylo to vidět v tom létě, kdy se ten turismus do jistý míry vrátil, tak tyhle ty věci se vrátily okamžitě do normálu. Jo, to nebylo tak, že
Já teď nevím. Já teď promiň, já ti do toho skočím. Já jsem totiž sledoval nějaký skupiny na Facebooku, kde jsou taky ty nájmy, podnájmy, Praha 1 a tak dál. A najednou tam začaly vyskakovat prostě nabídky, které kdysi byly prostě na Airbnb, jako že šly do dlouhodobého nájmu. Proto mě to jako zaujalo. Ale bylo tam vždycky napsáno pouze na 6 měsíců, pouze na 12 měsíců, anebo tam bylo napsáno podle toho, jak to dopadne nebo jak to bude. Jo? Nebylo to tak, že ten člověk by si řekl, jo, tak já už to teď nebudu pronajímat jako hotel, ale jako teď budu chtít tady zase mít lidi. Jo. A já znám taky plno lidí, kteří si pronajali byty v Mostecký, v Karlovce. Pardon. Ale rozhodně to není tak, že by se to jako změnilo. Smlouvy, co vím, tak se teď dávají na rok. Teď jsme něco tady pronajímali a teď obvykle 12 měsíců s tím, že výpověďka je 3 měsíce, tuším, ze zákona. Takže jako tak. Jo, takže ne, to zase tak jako jo, to se mi jako, já nevím, těch příkladů je X, který já považuji za nejen jako syndromy, ale možná i příznaky toho masového turismu, lime koloběžky. Jako, taky přesně. Turisti odjeli, tak oni si to stáhli, dali si to do svých garáží a jakmile se začali vracet, tak to zase naházeli na ty ulice. Bankomaty. Jo? V Praze 1 je prostě 700 bankomatů, který slouží jenom pro turisty. Odjeli turisti, vypli bankomaty, začali se vracet, zase je zaply. Najednou jako všichni přiznali tu barvu. Řekli, jo, my jsme tady kvůli těm turistům, my tady nejsme kvůli vám, my tady nejsme kvůli jako lidem, my tady jako jdeme dojít jako z turistů peníze a to je jediný důvod, proč tady jsme. Je to pivo za těch 150 nebo 200 na náměstí a podobně. Jasně. To bylo taky jako samozřejmě zajímavý sledovat, jak restaurace klesly s cenama, to je jako zase úplně jiný příběh, ale taky jo, kdy najednou šli s cenama dolů, teď ty Češi tam začali chodit. Já jsem poprvé v životě seděl v té plzeňské restauraci na Staromáku, protože jsem si vlastně říkal, tak každý turista nebo každý plno jich tady vidí tenhle výhled, tak mě zajímá, jaký je taky. Ale pak jsem radši šel do té své hospody, kam chodím normálně, protože jsem si říkal, hele, tak vy mě tady jako celý rok vlastně říkáte, tebe tady úplně nechcem, nebo pokud máš 150 Kč na pivo, tak nám to dej, a což nemám. Ale a najednou to bylo jako, jo, tak teď vás teda potřebujem, sorry. Je to vtipný. Já jsem to chtěl teda jako nechat až na konec pořadu, ale chtěl jsem ti poděkovat za Skautský institut. Jo, tak. Objevil jsem ho díky tebe a stalo se z toho takový moje oblíbený místo. No. Tak je plno lidí, který by řekl pravý opak a řekl by, přestaň ukazovat místo, který já mám rád. Takže jsem rád, že ho máš rád. Já se na to dívám vždycky pozitivně. Tak děkuju. Je to zvláštní doba. To, co jsi říkal ty, že vlastně každý den v podstatě se dá najít Praha prázdná a to je i v tom největším turistickém období. Jsme se bavili o tom, než jsme začali natáčet. Jeden čas jsem měl kancelář na Staromáku a většinou jsem tam chodil ráno prostě na 8, na 9. A byl jsem jediný na tom náměstí, kromě možná nevím, nějakých popelářů nebo uklízečů, protože každý ráno se to uklízelo a nikdo tam nebyl. Takže jako vždycky se tam dá najít, když si trošku přivstaneš. A asi nevím, jak to na Karlově mostě, tam jsem nikdy tak ráno nebyl. Je to tak všude. Je to tak všude na té královské cestě, tam dokonce i ty obchody otvírají prostě až v 10. Vlastně kafe jedině si koupíš někde v Žabce, která má možná otevříno. A jediné, co na Karlově mostě je, jsou svatby korejský, nebo i jako jiný, který jako vlastně pro ně je to kulisa jenom. To je ten případ sám pro sebe. Můžu-li se zeptat, já jsem se dneska díval na nějaké jako starší epizody Honest Guide a třeba i ty poslední. Změnil se to podle tebe nějak ten kanál s tím, jak tam přibývají ty lidi? No jasně, jsme takový hrozně vážný, co já jsem si těšil. Ne, neboj se, já tam pak hodím nějaký prostý slova, jak budeme řešit ženský a tak. Může, ne. Ale čas je dost, máme 20 minut zase. No jasně, jako já, Honzík to nemá rád, když to říkám, já to dělám s parťákem Honzíkem. Já vždycky říkám, že už to není tak honest, jak to bylo. To znamená, v první epizodě jsme ukázali Skautský institut a vůbec jsme o tom nepřemýšleli, prostě jsme řekli, tady je skauták a vy sem přijďte na levný pivo. A dneska, když ten kanál sleduje jako násobně větší počet lidí, tak už si dáváme bacha na to, co říkáme. Myslím, že třeba v prvních dvou epizodách jsme se neptali těch podniků, jestli je můžeme natočit, prostě jsme vlezli. No, jako řekl, my se tady něco natočíme, no, dobrý. A dneska už jako vždycky jdeme a můžeme vás natočit do tohohle pořadu, většinou to znají, takže je to v pohodě, ale ale to, co říkáš, tak je v podstatě, já jsem si toho všimnul, až já nevím, kolik to může být let, to je pár let zpátky. Já jsem vždycky chodil, nebo vždycky, prostě jakmile otevřeli naše maso v Dlouhý, jako řeznictví, tak jsem si tam chodil prostě já nevím, kupovat nějaký šunky a podobně, maso a tak samozřejmě. A v jeden okamžik, to bylo nějak před Vánocma, já nevím, co to bylo za rok, tam najednou prostě strašně moc korejských turistů, nebo čínských, nebo já nevím, odkud byly. A jako prostě ze zahraničí plný obchod a stala se fronta ven.
A od té doby prostě to neskončilo, prostě to bylo furt, jo. A teď tam samozřejmě dobrý biznes a tak, ale když já jsem si tam přišel jenom pro parku a pro parky a pro šunku, tak už to nebylo úplně jako ta zkušenost, kterou to. A mě právě jsem si říkal, tyhle, to, čím to je, jako jestli někdo prostě o tom natočil video, nebo prostě to bylo v nějakým, nevím, Lonely Planet průvodci nebo v něčem. To je prostě... Hele, za to mi nemůžem, nebo naše maso jsem nikdy neukázal. Neříkám, že za to můžeš ty. Já jsem, tohle je jako docela pro mě téma samozřejmě, jako co ukazovat, co neukazovat. Mně se takhle podařilo, nebo nám zlikvidovat Skautský institut před Vánocema asi 3 roky zpátky, kde já jsem udělal video český, kde jsem řekl, tady je levný svařák. A skutečně jako každý víkend tam prostě stály fronty ven. Já jsem tam teda šel pomáhat za kasu a vyslechl jsem si jako nehezká slova od lidí, co tam čekali 20 minut. Tak to mě mrzelo. A promiň, Skautský institut, jenom já nevím, kde to je. Skautský institut je Staroměstské náměstí 1, je to vedle domu U Minuty, a jeden z radničních domů naproti hotelu U Prince. To bys třeba věděl, kde? Já vím, kde. To víš, výborně. Tak naproti hotelu U Prince a tam vyjdeš do prvního patra a tam je Skautský institut, kde mají skauti svoji klubovnu, mají tam svoji kavárnu a fungují tam. Hustý, to jsem nevěděl. A krásný prostranství, co teda je. No, je to krásný takový vnitroblok, nebo jako pavlač hezka. Já jsem ztratil nic. Ne, prostě tam přibyli tuny turistů, kteří... Jo, v tom našem masu. No hele, tak je několik cest, jak se ty lidi k tomu místu dostanou. Jo? A já si myslím, že Honest Guide je, může být jedna z nich. Rozhodně si nemyslím, že to je ta dominantní. Jako dominantní je prostě TripAdvisor, Google Maps, Reviews atd. A jako word of mouth prostě funguje pořád. A já mám třeba takovou restauraci nebo hospodu, kterou znám, je Malej Glen na Malý straně. Kde mají menu v korejštině a Korejci to mají oblíbený nebo mají to rádi, chodí se tam dávat koleno a velvet pivo, protože prostě to někdo napsal v korejském průvodci a oni tam zatím chodí. Takže to, jak se ty lidi k tomu místu dostanou, těch cest je plno. Mně se takhle, jako mimo Skautského institutu, který do jisté míry asi jsme nějak mu pomohli k jeho popularitě, tak co se mi určitě povedlo, nebo nám s Honzíkem, je výtah Pater Noster na magistrátu. A tam to teda jako přehouplo se do extrému, kdy ty naše videa se pak sdílely na stránkách, které měly jako desítky a stovky milionů zhlédnutí. Dostalo se to jako do všech prostě míst průvodců a lidi na Magoši byli fakt naštvaný, no. Protože najednou vlastně ten výtah jako už pro ně téměř ztratil smysl a fakt to jako turisti měli jako atrakci. A já si myslím, že takovýhle věci se dá využít a myslím, že to řešení není tam dát turnikety, což třeba se stalo. Jako na magistrátu, jo? No, to je docela vtipná historka. Až někdy, kdybyste dělali rozhovor s Hřibem, tak se ho zeptejte, jestli to je pravda, ale já myslím, že jo, že se tam objevily turnikety a Hřib to zjistil a řekl, to teda ne, ty turnikety zůstanou otevřený. A skutečně byly otevřeny. Teď jsou zavřen, protože fucking koronavirus, ale jinak tam jako normální lidi mohli chodit dál, ale byli prostě úředníci, kteří na mě byli naštvaní, tak jsem jim, jako se jim omluvil. A byli naštvaní kvůli tomu, že tam že turisti, jim tam turisti no. Že jim tam jezdili no, turisti. No. Jenže víš co, to je taková, to je ta druhá rovina toho, co říkáme, nebo co tady, o čem se bavíme, že jo, jedna rovina je to, že já nevím, ty místní třeba nadávají, nebo možná, že i ty provozovatelé si stěžují, že prostě toho je moc, že to nestíhají a podobně. A ta druhá rovina je ty, že ty provozovatelé na tom jako eventuálně i něco vydělají navíc, než by vydělali. To město, sice se jim možná nelíbí, že lidi se chodí fotit páternosti, protože to je prostě světová rarita možná, ale druhá rovina je to, že prostě ty lidi, třeba kvůli i takovýhle blbosti, že uvidí na YouTube video o páternostoru, přijedou do Prahy, utratí tady $1,000, $2,000 a... Já samozřejmě nevím, jestli někdo přijel kvůli páternosteru, ale... Asi kdyby tam někdo dal prostě kasičku jako contribute to the elevator running, nebo jako myslím si, že jakákoliv věc se dá jako z toho udělat benefit pro to město, nebo pro kohokoliv, kdo tu věc drží v ruce. Jako ve finále, i kdyby ten Pater Noster měli postavit někde jinde jako atrakci. A víš, a tohle takovýhle nápad, když někomu vlastně řekneš, tak se na tebe podívá a řekne, what, co to jako meleš? A já řeknu, najděte věž v Praze, která je nepoužívaná, na Vinohradech, chladící věž ventilace od metra. Krásnou rozhlednu nahoře postavíte, dáte k tomu Pater Noster, udělíte ho prosklený a budete mít největší atrakci prostě a dostanete lidi někam jinam. Nebo to postavte, já nevím, uprostřed Letenských, teď plácáme, jo, kluci. Ale dá se, jako očividně lidi jsou po tomhle hladoví, tak jim to někde vybudujte, ať jako nakrmte. A ne, že jim jako na to dáte ceduli zákaz vstupu, to mě vždycky štve.
To je to samé, jako když ty, my, nebo my, prostě kdokoliv někam jede, tak v podstatě děláme to samé, že jo. Podíváme se na netu na nějaký možná videa, na nějaký recenze na TripAdvisoru, nebo na Foursquare, nebo na něčem. A jedeme za tím, anebo v poslední době, co jsem dělal já, že když jsem někam jel do nějaké oblasti, tak jsem si prostě tu oblast našel na Instači, našel jsem si tam těch pár lokací, koukal jsem na oblíbené fotky a podle toho jsme si vybrali program prostě na místě. Jsme říkali, hele, tam je pěkný jezero, nebo tamhle, já nevím, víš co. A to je prostě, jako je to legitimní způsob, na druhou stranu chápu, že to asi hodně lidí nasere těch, co tam prostě třeba pracují, nebo co tam prostě, já nevím, chodí do restaurace pravidelně, nebo do řeznictví, nebo něco, no. A teď jako, kde, jak to vyhodnotíš prostě, no, tak jako nějaký plusy to má, nějaký minusy to má, nic není černý nebo bílý, že? No, my jsme se o tohle snažili jako s tím Honest Guidem, to znamená, jako já jsem nechtěl, aby to město bylo rozdělené na, jo, děkuju moc, děkuju. Právě pokud nás posloucháte pouze zvukově, probíhá nalévání červeného vína. Děkuji. Což je výborný, pokud někam zrovna jedete a nemůžete. Ale pokud běžíte, tak přidejte, abyste si ho pak večer mohli dát za odměnu. Kilometr navíc, povinně. Co kilometr, to jedna sklenička. Tak. Myslím, že to byla moje původní snaha s Honest Guide, nebo naše, že jsme chtěli jako těm turistům tady pomoct, ne úplně je vodit za ručičku, ale říct, hele, my jsme tady jako Pražáci a takhle vnímáme to, že vy sem přijdete a my se trošku honíme dva zajíce, jo. Chceme pomáhat i turistům i místním, ale rozhodně jsem prostě nechtěl, aby to dopadlo tak, že tady někdo bude sprejovat na zdi, jako turisti jděte domů. Protože to je prostě blbý. Jako to není řešení. Jako není řešení, že jako dáme ceduly před hospodu a tam napíšeme, tady jsou turisti nevítaný, což v podstatě dělá plno těch. Jako vlastně, to je nejhorší, sorry, jsem se to... To vlastně dělají ty turistické hospody. Jako oni nám, Pražákům, Pražečkám, Čechům, Češkám říkají, jako vy sem nechoďte, vy tady nejste už vítaný. Jako fuck off, vás tady nechceme. Pro nás nejste dobrý. A já bych se jako děsil toho, že tenhle ten moment přijde i naopak, takže mě by se líbilo, to je hrozná věta. Ale byl bych samozřejmě rád, kdyby se tohle dokázalo dostat do nějakého balancu, aby jako pro ně je tady tohle a pro nás je tady tohle, mně přijde zvláštní. Na druhou stranu i ty, když někam jdeš, já nevím, prostě kamkoliv. Mm-hmm. Ty hodně předjímáš o tom, no, ne, co já si myslím a co dělám, ale pokračuj. Ne, tak já myslím, ty jako obecně mluvím tady k masám. Jo, dobře. A ty, posluchačko, pokračuj. Tak, přesně tak. Tak jako my, když někam jdeme, tak děláme to, že si prostě snažíme si najít místa nebo restaurace, které jsou dobrý a kde třeba nebudeme muset čekat frontu. Ale samozřejmě občas, já nevím, někde v Belgii na nějakém náměstíčku si taky sedneš prostě přímo na té nejvíc exponovaném místě. Jo, vždycky prostě záleží na té situaci. Každý, když cestuje, tak jako ví, že ne, vždycky se mu povede sehnat místo v té restauraci, která má na Google nejlepší hodnocení. A sedne si nakonec prostě někde, kde nevím, kde zrovna prostě už došel, tak už nemůže. Jo. Víš co, to je prostě, nevím, je to takový, jak to říct, hodně toho ovlivníš asi tím, co najdeš na internetu, o čem se mluví, o čem se nemluví a teď je otázka, jako jestli to je dobrý. Proto město evidentně, jo, protože, nevím, Praha je jedna z nejnavštěvovanějších měst v Evropě, asi jedno z nejbohatších měst v Evropě. A evidentně na tom tady všichni profitovali. Jo. Ty jako, nevím, teďko... Je to taková blbost, jo? Ale prostě třeba teď jsme řešili nebo řešíme něco, že na Šumavě a přemýšlím, ty vole, jako budu potřeba odvážet, aby mi odváželi odpad pravidelně, třeba nějaké uklízení ulice a podobně. A tam to není jako tady, že prostě v Praze napíšeš na úřad na Praze 6, hele, máme tady rozbitou cestu, co s tím budete dělat, nebo prostě stojí tady už 2 měsíce auto, který je rozbitý a prostě fakt někdo přijede a ten strom pokácí nebo ty větve ořeže během prostě měsíce. A ty služby jsou tady dobrý a jsou tady dobrý z toho důvodu, že spousta turistů se jezdí, spousta firm tady sídlí a ty peníze tady jsou. Ale ty peníze nejsou jinde, jo? To je zase jiná verze, ale ten benefit, ty Pražáci, který na to možná nadávají, tak tady mají, akorát se to třeba neuvědomují, jestli mi rozumíš. Asi ti rozumím, ale dobře, no, rozumím. Ne, tak jako je to taková, má to dvě roviny, jo? Takže jako ta tvoje práce je taková jako, jak to říct, jako, že možná hodně rozděluje ty lidi z pohledu těch názorů, každý na to má asi nějaký jiný názor, ale jako ve finále spousta lidí, který nejsou spokojený s tím, že na těch oblíbený místa najednou chodí strašně moc lidí, tak si neuvědomují ty následky toho, ty druhotný, typu prostě lepší služby, já nevím, jo, Tunel Blanka, nebo já nevím. Jo, to jsou blbosti, ale víš co. Tunel Blanka paid for by Trnavík. No ne. Zaplaceno krví turistů. V podstatě, jo.
Hele, a Lavin do tohohle zasahuje, nebo Lavin jenom sedí a čumí? Já jenom čumím. Okay, tak čumím. Záleží, jak stíhá mačka tlačítka. Přesně. Okay. Ale změnil se nějak jako názor třeba, když jsi věděl, že budeš natáčet video o nějaký, já nevím, restauraci a řekl jsi, tady budou určitě nějaký špatný nebo budou to nějaký syčáci a pak jsi tam zašel, byl jako to milý lidi. Mění se takhle jako to tvoje vnímání jako v Praze, když dojdeš na nějaký místo nebo chceš natočit o něčem video? Že taky předjímáš jako Adam? Ne, asi ne. No tak předjímám, když na mě někdo z té restaurace řve jako hej ty čuráku, tak už vím, že to jako nebude legit business. Nebo, a když někdo jako na mě volá, je, jako pojďte sem, tak jako vím, že jsou asi v pohodě. A poznávaj tě teda už. Zase jo, no. Nějakou kamufláž si nezvažoval? Ne. Její umělý fousty nebo ne. Něco? Ne, to jsem nezvažoval. Přilepený. Ne, no to jako docela, mě samozřejmě asi poznávají lidi, no, v Praze. No tak jako třeba jedno místo, které tamhle zrovna vidím, tak jsem si myslel, že v pohodě, to je tamhle, jak stojí vpravo dole ten pán, to je Peter Giesel, to je německý novinář, který natáčí o podvodech. Tak to jsou stánky s šunkou na Staromáku, kde jsem si několikrát dával pivo a vlastně jsem si říkal, tak to je dobrý pivo za 60 korun, jako co by tady mohlo být špatně. A až potom jsem pochopil, že prodávají zboží na váhu, což taky ještě není nic jako strašného, to se tak dělá. Akorát, že těm turistům dávají ty šunky půl kila a ne míň. A ta šunka stojí 100 korun za 100 gramů. A je to už tak jako vyhlášená věc, že pražský bezdomovci vědějí, že tam si chodí do popelnic pro šunku, protože nikdo nedokáže sežrat na posezení 600 gramů nebo půl kila šunky. Tak pozor, pánové. Jsou otevřený. nejsou otevřený a mimochodem tato věc, to je další, to už je tak jako level toho, jak tyhle lidi fungují. Tak ty stánky tam jsou v rámci akce nadace pražské děti, protože by tam jinak nemohli být a magistrát z toho nemá téměř nic za ten pronájem těch stánků. Mimochodem pirátská strana, když útočila na budovu magistrátu, myšleno, aby se tam dostali do vedení, tak tohle uváděli jako jeden z problémů a myslím, že na to rychle zapomněli, když zasedli do svých křesel, teda očividně. Jsi měl tu čest vlastně s několika vedoucími tohohle ústavu. No, ústavu? Já tomu říkám skoro ústav. Ústav. My tady máme na ně totiž takovou pivku, protože furt řešíme něco s památkářem, ale říkal jsem si... Já teď jsem nechtěl, aby to znělo, že na někoho mám pivku. To je jenom to, jako tohle byl jeden příklad. Promiň. No ne, tak když jsi měl tu čest jednat, jak se jmenovala ta naše minulá... Paní primátorka Krnáčová versus to, co ten pan Hřib, který tam je teďka. Máš pocit, že se to jako, že ta trendová linie jde aspoň jako někam kupředu? To je hezký tohle, ty jsi mě před rozhovorem ptal, jestli některé otázky dostávám často, nebo tohle je, myslím, že jedna z nejčastějších. Jestli je... Budem myslet jinou? Ne, v pořádku. Jestli je primátor Hřib jako... A většinou ta otázka sebou nese i odpověď a ta odpověď jako je Hřib je lepší než Krnáčová a já tohle musím říct hodně nemám rád, protože zaprý si nemyslím, že to jde takhle jednoduše říct, protože jejich práci jsem nesledoval zas tak dopodrobna a myslím si, že u ní to bylo hodně daný tím, že byla za stranu, za jakou byla, že to byla žena a najednou tam je jako vlastně mladý muž pirát, což automaticky v tobě evokuje, že bys ho přece měl mít rád, minimálně asi u tebe, když se teď pousmíváš, nebo ne? Ne, nejsem fanoušek. Nejseš fanoušek, výborně, tak to zajímavý. Ale já ten přístup, nebo jako neviděl bych, že by se jako otočila loď o, jak říká jeden účastník výměny manželek, o 150 stupňů a vše se změnilo. Jako. To teď kecáš. Ne, to nekecám. Dokonce já mám moje, tak výborně, tak pojďme opustit tyhle jako boring témata. Moje guilty pleasure je dívat se na výměnu manželek. A musím to začít jako vystřihávat si tyhle momenty, protože nejen, že tam je tenhle moment, ale pak tam je ještě, tyjo, to je otočka o 360, jako, tak to mě přijde ještě prostě leží. A si říkám, tyjo, tak to jsme začali tam, kde jsme skončili. Jo. Já si pamatuju jenom tady jeden moment, to bylo jako nemačkej mi hada, nebo co to bylo. Jo, tak tuhle zrovna jsem neviděl, ale jinak jako jedu to ve velkým, už jsem i před, jako téměř si předplatil Vojo, protože výměna manželek jako Czech Edition je fakt super, no. To jsem musím přiznat, že to jsem fakt v životě neviděl. No, chtěl jsem na to vymyslet drinking game,
že by jako po každý se napí, když on urazí tu manželku, po každý se napí, když prostě tam bude nějaký maskáčový motiv v jeho oblečení. Hmm. A kamarád Markus říkal, který teď tady na ní prásknu, jako, taky to má jako guilty pleasure se svojí ženou, tak se na to koukají. A když jsme se o tom bavili, tak on říkal, no tak po každý, když mají zeleně nabarvenou stěnu prostě v obejváku, tak by se taky mohlo chlastat, že to mají velice často. No, to je fakt dobrý bizár. Nebo oranžově, no. To je takový jako, nebo fialová ještě docela populární, si myslím. No, tak to jsme teď otočili úplně o 150 stupňů, tak se budeme vrátit. A kam jako jdete, ty vole? Ne, tohle ta příběhová linie tohoto podcastu je taková hodně roztroušená. A ono to je jako skoro jako dobře, jako jo. Jo? No, já si myslím, že víš to, tak to je, jako když jdeš teda do hospody tam k těm svým scoutům, tak taky jako si nepovídáš s scoutům, kamarádama prostě, nemá to příběh, že jo, krásný, jako máte v těch To by ses možná díval, člověče. Ty vole, tak to někdy s vámi půjdu tam ke scoutům. A to ne, tam nezaparkuješ, takže nic. Pojedu Uberem, to přežiju. No ne, mě jako zajímal spíš ten kontrast toho marketingu a té politiky. Jo, no, tak marketing samozřejmě to je jako, to je jiná, no. Jo. No jasně, tak teď máme primátora sbírajícího lajky a předtím jsme měli primátorku. Počkej, myslíš toho primátora, to teďko slouží někde na v nemocnici? Nebo tak? Jo, no, jo, tak pomáhá, dobrý, no. Tak to je samozřejmě šlechetní. Počkej, to jsem a teď jsem to nechtěl, aby to vyznělo zlé, jo, teď, no. Jako samozřejmě, ale ta obscese jako lajkama a číslama a sledovaností, která se vlastně přenesla ze světa náctiletých do světa starších, je teda zvláštní, no. Podle mě to zlomí první politik tím, že si založí TikTok a začne tam tancovat jak koko. To samozřejmě Pavel Novotný už dávno dělá, ne? Fakt, jo. No jasně. Ty vole, zdravíme Pavla. Beru zpět. Pavel Novotný už dávno tancuje na totální hru v České republice. Já myslím, že ale první byl Ivan Bartoš, teda, abych nekecal. To je, no, já myslím, že jsem tam něco takového věděl. To nám pouštěl právě Ferry. Jo, to nám pouštěl vlastně Dominik, to je pravda, no. Přesně tak. Lavin. Lavin má paměť jako slon. No ne, a tak... Janku. Mě spíš jako zajímalo i to, že jestli na tebe jakoby dorážela jako ta samotná instituce toho magistrátu, nebo jestli to byl vždycky ten šéf toho oddělení. Teď konkrétně co myslíš? Třeba když jste dělali nějaký ten pořad, Praha versus Prachy, protože ty jsi zmiňoval, nebo jak to se jí vzniklo, bylo, budu ti jako vkládat slova do úst, klidně to ale bylo to, že tady v Praze byl natočen pořád, tady se jmenuje Scam City, tady teď jsem zapomněl jeho jméno, Connor Woodman natočil něco, co by se tady jako mohlo stát v té Praze a magistrát se k tomu vyjádřil, že chtějí, že zažalovali snad autora toho pořadu, že tohle se tady určitě neděje a vy jste to zopakovali a dopadli jste ještě jako daleko hůř než ten novinář v tom pořadu. A teď jsem si říkal, jestli jakoby to bylo tou institucí, která jakoby zareagovala na vás, že tak se to tady rozhodně neděje, nebo na ten pořad, anebo jestli to byl ten šéf toho magistrátu, kterýmu se to nelíbilo. No, to nebyl šéf magistrátu, to byl jeden z radních, který na to tehdy reagoval. A tam bylo to, já už se to tak moc nepamatuju. No, my jsme k tomu přistupovali jako velice naivní kluci, jo. Já jsem tehdy neznal vůbec, jaký jsou, jako ne konexe, ale jak jako funguje celý Magoš. Takže já jsem prostě řekl, hej, vy nemůžete žalovat někoho za to, že natočil pravdu. A až jako s postupem času dneska už bych k tomu taky přistupoval úplně jinak. Ale já jsem tehdy byl jako velice naivní, doufám, že stále trošku jsem. A prostě jsem je konfrontoval s tím, že jako říkají úplnou blbost. A v tu chvíli dneska už bych chápal, že takovou blbost říkají, protože často jako vyjde z něčích úst blbost a já už tomu nepřistupuju tak naivně, jako ve stylu, že bych si řekl, no tak super, tak řekl blbost, tak se omluví, stáhne to a naschledanou. A dneska už chápu, že takhle jednoduchý to rozhodně není. Můžu se zeptat, co to je Scam City, když jsem to neviděl? Scam City je pořad, který natáčí o podvodech ve světě a jeden díl byl v Praze, kdy tenhle ten novinář natočil, jak ho podvádí taxikář, jak mu někdo nabízí drogy, jak vyměňuje peníze ve směnárně. Taková ta klasika, když přijedeš na letiště a jsi tady na 3 dny, nebo na den a půl nebo kolik. A my jsme s mým kolegou tohle to viděli, nebo já jsem to viděl, velice mě to zaujalo a seděli jsme na poradě, kde můj šéf řekl, hele, nechcete to vyzkoušet? A už nevím, či to byl nápad, ale nechcete jako s Markusem vzít kameru a my jsme skutečně za jeden večer replikovali všechny ty situace, které byly v tom dokumentu a dopadli jsme hůř než ten novinář. To znamená, ten taxikář nás jako voholil víc, směnárny nám dali horší kurzy, drog nám nabídli víc, nabídla se nám prostitutka.
My jsme ho natočili a konfrontovali jsme s tím toho úředníka, který chtěl žalovat tu televizní stanici National Geographic za to, že to odvysílala. A on měl očividně nějaké informace, které já jsem tehdy neměl, že policie řekla, že tam byly nějaké nejasnosti v tom celém, ale já jsem vlastně na něj udeřil a říkal jsem, hele, to jako někdo k nám nahlídl do baráku, zjistil, že tady máme špínu a my místo toho, aby jsme tu špínu jako uklidili, tak řekneme, co nám koukáš do baráku? To přece není to řešení. Jo? A to bylo jako, myslím, docela zajímavý rozhovor s tím radním, kdy my jsme stáli před tím barákem, před Magošem a on prostě jako furt zarytě říkal, ne, ale my se tady bavíme o tomhle dokumentu. A já říkám, a já vám tady říkám, já jsem to tam pustil na notebooku, říkám, ale já vám tady ukážu, že jako my jsme to taky natočili, tak zpochybníte i ten můj dokument, jako i o mě budete tvrdit, že lžu. A no, on se naštval a odešel. A já díky tomu jsem se dostal k tématu Praha, protože my jsme pak začali natáčet pořad Praha versus Prachy, kde jsme vlastně každý to, nebo rozebírali ty témata hloubš, to znamená, už jsme jenom jako se nesvezli taxíkem, že nás prostě 4x předražil, ale jako zajímalo mě, co zatím je, jak moc to je organizovaný a tomu jsme se věnovali s Markusem v Praha versus Prachy. No. Promiň, to bylo na streamu, předpokládám. Mm, to bylo na streamu, no. Ty jsi se pak i potkal s tím Conorem, ne? Jo, my jsme se potkali, tady on je, tohle je pan Dudy, taxikář, který je vozil. Tam právě, myslím, byla nějaká ta nesrovnalost, jo, že on je pak jako natáh, ale oni se ho domluvili, tam to nějak vzniklo. Ale Conor byl strašně zajímavý člověk, on je teda irský novinář a my jsme v Praze spolu seděli a tak jsme jako to probírali a já jsem z něj byl, Američané to mají ten termín starstruck, jakože jsem jako tou hvězdou oslněn, takže jsem, dneska bych se s ním bavil jinak, tehdy já jsem k němu vzhlížel jako k takovému jako frajerovi, takže jsem se nechoval asi úplně normálně. Jaký byly vůbec tvé začátky, když už jsme na tohle téma se dostali? Já jsem začal natáčet videa dávno, ale jedno z prvních jako takových, jak to říct, organizovanějc jsme dělali něco, co se jmenovalo Noise Brothers, kdy jsme natáčeli videa, který my jsme začínali tím, že jsme propagovali mobilní telefon Nokia, jsme se jmenovali Nokia Noise Brothers. Ty vole, to už je hodně dlouho, ale to je... No, to je hodně dlouho. Kolik tě? Mně je stejně jako tobě. Fakt, my jsme stejně starý, jo. Ty jsi dokonce mladší, já jsem starší člověk, že jsem koukal. Ty jsi 24. prosince. Ano, je to tak. Jo, já jsem 20. Ty jsi na Vánoce, jo? Já jsem na Vánoce, no. To je hezky. Pardon, to byla Wikipedie. Jo, jsem Wikipedia. Předpokládám, že to mají správně. Jo, mají překvapivě. Ne, nepřekvapivě. Já jsem teď koukal na Instagramu, jestli neznáš Bulletproof, jako Bulletproof Coffee, jak je v Americe, jaký hodně populární, tak ten zakladatel Dave Asprey dával na Instagram, že sice Wikipedia, že slaví svoje Wikipedia birthday, protože že to mají špatně. Že to mají špatně. A nechtějí mu to změnit, jako, jo, protože prostě tam se nikomu nedovolá, že jo. Máte to blbě, vole. Takže sorry, taková odbočka. Ne, to je no a my jsme propagovali telefon, který měl hlasitý reprák, proto jsme se jmenovali Noise Brothers a vymyslel to můj kamarád a Joey, který tady bydlí, takže my jsme jako začínali vlastně s reklamníma videama na YouTube v době, kdy tyhle hashtag check na YouTube, protože tam byly jenom třeba dva lidi, kteří natáčeli videa česky, tak se jako potřeboval s ním spojit, aby o sobě věděl a bylo to zábavný. To je 2007. A ty jsi studoval film? Jo, já jsem studoval marketing na střední a fotku. A pak jsem, to je v Písku, ne? To bylo na střední, tady na Evropský. Aha. A pak jsem studoval jenom půl roku v Písku na filmovce. A několikrát mnohonásobně jsem se hlásil na FAMU, na dokument, jako mě naštěstí asi nikdy nevzali. A pak jsem studoval ve Zlíně marketing. Máš tomu ještě vztah k fotce? No, miluju to, no. No, hrozně. Na jaký starý film nebo? No tak třeba, jak si tady prostě na začátku tleskala, tlesknu si 4x, tak to ve mně úplně jako hrklo, prostě co to dělá, ty vole. Jako ví vůbec, jak funguje klapka, prostě jak čemu to je. To nemyslím zle, ale je to jako my to hrozně... máme jenom na Sync Audio. Já to vím, no, ale tak když to máš na Sync Audio, tak musíš tlesknout jednou, že? Ale nám je to tady jedno. Já to jasně, ale kdyby jsi to měl na tom, jako kdyby si točil na film a zvuk, jako kdyby jsi to dělal v té době, kdy to vzniklo, ten sync, tak by ti to udělal hrozný bordel, protože ty bys jako nevěděl, asi bys to srovnal stejně, jako. Ale je to vtipný, že asi kdyby ses dneska zeptal většiny lidí, k čemu je klapka, tak už to neřeknu. Ale tady to vzniklo totiž tak, protože my, když jsme natáčeli tady první epizodu, já nevím, 2-3 roky zpátky, něco takového to může být. Tak my jsme třeba prvních 9 epizod, dokud nepřišel Petr Mára, tak jsme měli na, myslím, že 540
neměli jsme ani HDčko, to za A, a za B... Jo, to jsme měli HDčko. Ne, to jsme byli na 720. Promluvil pak. No, teď však ano, tak 720 je HDčko. 720 už není HD, mám pocit. Je to HD. Prosím vás, no a to přesně, a teď se probudí moje té duše. Jako. High definition je prostě 1080 řádků tečka, ne, jako 720 není HD. No není to full HD. To je full HD. To je jako orgasmus a full orgasmus, ne? Jako, tak buď ho máš, nebo ne. Jako, víš, ne, v určitý době bylo full HD 1080. Ne, protože potřebovali marketovat ty televize, které měly nižší rozlišení, tak jim říkali, jako, nebo HD ready se říkalo. Máš pravdu. Okay. A ještě druhá... A dneska 8K, vole, nebo něco, tak jako to je prostě, to je doba, že jo? A ta druhá myšlenka byla taková, že v prvních 9 epizodách nemáme úplně dobře synknutý to, jak mluvíme, víš? No, takže pak tady vznikl obrovský upgrade z toho, že já prostě tady na začátku toho představení, než to tady spustíme, tak párkrát zatleskám a je to mnohonásobně lepší, než to, co jsme předváděli v prvních 9 epizodách. Ale víte, že já předpokládám, že Lovin stříhá v Final Cut, tak ten umí, když označíš ty věci a řekneš jim sync, tak oni ti synknou, protože vy natáčíte na... Teď vás to vůbec nemůže bavit, milí diváci, divačky a posluchači a posluchači. Jako ale... fanoušky podcastu to tam, jo? Jako... No, protože ten mikrofon na těch telefonech taky něco bere, že jo? No a on ti to dokáže synknout. Ano, zvukem, ano, máš pravdu, ale já to nestříhám. To dělám já. tak to zkus. A stříháš to multikamem mimochodem, protože ty si můžeš, že jo, ty kamery a jenom pak přijedeš 1.24 prostě. Ano, ono to je samo od sebe, takže stačí tam vložit ten audio a on... Okay. To tak, tam je na to nějaký jiný program, to není jako, ve Final Cutu to děláš, ne? Ale je tam přímo něco z toho, co vyjede z toho programu, který ti automaticky upravuje ty záběry. To je prostě úplně, já nevím, já tomu nerozumím. Dobře. Já tady sedím a mluvím, to je jediný, co... A fotíš nebo ne? No jasně. Jo? Na film? No, ne, na film ne, na tomu jsem se ještě nedostal. Já jsem se dostal k fotce tady přes Levyho asi rok zpátky, rok a půl zpátky. A teď jsem konečně přišel na full frame, víš. Jo, takže pro mě se otevřel jako nový vesmír, ale myslím, že k filmu přejdu tak za rok. Otevři si vesmír filmu, je to skvělý. Když jsem to strojil na té střední, tak teď jsem vytáhl na obě letos i loňskou dovolenou, jsem si vytáhl starou praktiku, koupil jsem si filmy a mimochodem říkal mi u Škody, kde mi prodával filmy, tak říkal, hele, hipstři už přišli na to, že Instax je moc drahý, takže začali si kupovat filmy a vyvolávají si filmy. A je na tom krásný, jak najednou i moje holka, který je 23, tak najednou jako vlastně nevěděla, jak to jako funguje celá ta věc. Takže ona šla vyvolat ten film. Oni nám poslali ty fotky, nebo fotky jako v digitální prostě podobě. A on říká, no a tak teď já ten file jim pošlu a oni to teda jako udělej nám tu fotku. A říkám, ne, to necháš vyvolat z toho filmu. A říká, proč, to můžu tady z toho souboru. A říkám, ne, to není kvalitní, to je úplně fuj, jako to je nechutný prostě. Jo. A... Takže 35 je prostě super a mě hrozně mrzí, můj táta točil na 8 a hezky. Někdy bych ji doma jako vyhrabal, jo. Fakt, jo. A to teda jako kdybych měl říct, že jako co je můj třeba sen jako ohledně videí, tak představa, že natočím ty vole epizodu Honest Guide na 8 nebo na 16 prostě. No tak to bych byl úplně. A já jsem se třeba těch 12 frameů myslíš, jo, teda. No, tak ty vole. Jako tohle by se mi hrozně líbilo, jo. A myslím, že pak je mě třeba mrzí, tak teď jsme se rozpovídali o píčovině, jo, a to je jedno, že na základní škole se neučí nic o fotografii. Jako ani ňu. A všichni máme každý máme v kapse jako foťák. A už nikdo neví, jako práce se světlem, co je clona, co je čas. A teď vlastně jediný, jak se to učíš, je od toho idiotského Apple, který ti jako v 90% lže, jo. Jakože a tady prostě ty vole, jako děláš tu clonu a za tebou se rozmnožuje to pozadí. Ale už to je všechno falešný, to není jako, že tam skutečně hejbeš tou clonou v tom foťáku, jo. Už to není ten klasik, no jak říkáš. No. A tak to vidíš. A já neříkám, že se k tomu jako chci vrátit nebo to, ale přijde mi, že když každý den lidi vyfotějí 1000 fotek, což některý prostě šílenci fakt dělají, tak je dobrý jako vědět, jak ta věc třeba funguje. Jako jak funguje prostě světlo, co to je tohle, co je HDR, když to všude furt teď říkají, jo, všechno je HDR a tak dále. Co to je čas, jako proč je to takhle a proč to je takhle a tak. No. Viděl jsi někdy, jsem se rozjel. Pohodě, a to potom vím úplnou tušku. Jako. No hele, všichni o tom víme tušku a pak přijdeš do megapixelu a tam ti to vysvětlí, že, co děláš v blbě. Ale já mám, viděl jsi, jak bylo přistání na měsíci, když Armstrong vystupoval z toho. Ano. Jak on tam říkal v tom Houstonu, že jo,
No, myslím, že máme ISO 400, vypadá to dobře, bouchněte to tam. A tak je to vyfotili, ne? To byly první slova na měsíce. Jo, fakt? No, on se tam podíval té kamery, řekl, že dobrý, že jo. A pak se říká, že ta první věta byla, že vstoupil na tu, že udělal tu první tam obrovský krok pro lidstvo a tak dál. Aha. Ale první keci byly o tom, jak má vyfotit tu fotku. Já teda vím, že měli samozřejmě Hazelbladdy a měli upravenou spoušť na tom Hazelbladdu, aby mohli to mačkat. Měli moc velký prsty, no. No a on, ta spouště, že ho zepředu a oni to museli mít upravené na tu rukavici. No. A máš nějaký středoformát? Ne, mám praktiku starou. Hele, já jsem jako fotograf amatér, jo, jako já jsem to vyšel na střední a moje první střed v temné komoře bylo, když jsme tam jako uklízeli s paní profesorkou Pechovou. A já jsem takhle vytáhl ty fotopapíry z té obálky a říkám, a co s tímhle s tím? A ona se mi podívala a řekla, teď už nic. A jako asi bych ještě na tom Šnekovi dokázal ten film vyvolat, musel bych se, jako to, mám doma furt rozloženou komoru a je to nádherný proces, jako celý ty fotky, to vyvolání a vyfocení. Já neumím fotit, jako fotím příšerně. Tak ti doporučuju to si pořídit středoformát. No, to už je na mě tam. Ale moje sestra je fotografka, takže já to nechávám na ní a představu, že bych začal dělat něco, co ona, tak by mě to zapadlo. Tě hodně naučí, to mě hodně naučilo. Přijde ti, že ti to... Že a co, na, co, na co fotíš? Hasselblad. Pěkně. Přijde ti, že ti to nějak ovlivnilo? Třeba to, že máš trošku oko na fotky a podobně, nebo že jsi s tomu trochu věnoval? Hele, oko na to nemám, to se jako nenaučíš, to buď máš, nebo nemáš. Hmm. Já to nemám, moje sestra to má. Ale jo, tak minimálně jako mě to baví, no. Hmm. A co, i v těch videích je to třeba? V těch videích to nevím. To asi ne. Tak... Bereš to prostě podle toho, jak... Nevím, tak on točí Honzík, to... no. Já jsem před tou kamerou. No. A já jsem točil akorát Gebriana, a to jsem vždycky točil tak příšerně, že prostě... To je vlastně otázka, co mě teďka napadla. Ovlivnilo tě to, že jsi chodil s tím Adamem takhle po městech, to, jak vnímáš architekturu? No. Protože já to pak tady povídáš o budovách, o kterých jsem já v životě tady neslyšel. Já nejsem byl rodilý Pražák, takže... Mm-hmm. Jo, no to je jako... Adam asi změnil můj život jako z lidí nejvíc. Mm. A teď jsme spolu byli a on mi vysvětloval, jako jak jsem říkal, prostě blbosti někde v nějakém rozhovoru. Takže Adama si strašně vážím, mám ho hrozně rád a považuji ho za blízkýho přítele a jako změnil můj pohled na svět úplně radikálně. A vzniklo to tím pořadem? No jasně, tak my jsme se tam zpřátelili a my jsme to ještě dělali s jedním kamarádem, takže my jsme takový tři jako kámoši a blízcí, řekl bych velice. A jako ano, Adam prostě změnil můj pohled na úplně na všechno. Když jsme tady takový trošku rozsekaný z pohledu těch oslých můzků. Pojďme se bavit o sportu. Ne, fotbal nezajímá mě. Dolež mi prostě víno, protože to vypadá, že jsem se tady s mámou opil. Ne. Teď už diváci a divačky vypněte, prosím vás. Nepak, ale. Děkuju moc. Ale my jsme začali trošičku, jsme naťukli, jak jsi začínal, ty jsi to říkal. Ale ty, ještě než jsme začali natáčet, myslím, že tak jsme se bavili o tom, že jsi byl asi 12 let nebo kolik v Seznamu, nebo ve streamu předtím. Jak se tam dostal, jak to začalo, celá to viděli někde tvoje video nebo něco takového? Vlasta Čtvrtníčková viděla naše video na YouTube a napsala, kluci, to je super, co děláte, nechcete to dělat na stream? A my jsme řekli, OK. A šli jsme dělat na stream. To bylo rychlý. S Danem Netušilem, který byl skvělej a my jsme spolu vymýšleli prostě různé blbiny. A tehdy stream vymyslel a zprovoznil Miloš Petana, a pan doktor, který zároveň vlastnil Bonton Land a zakládal Primu. Takže jsme se k tomu dostali. Začali jsme tam natáčet videa. Mojí prací bylo starat se o... nové talenty, nebo jako tam jsme tomu říkali, uživatelská videa, mezi které patřili vám známí, jelikož jsou slavní jako Kazma, Viral, Brothers a já nevím, jaký všichni, co tam ještě bylo zač. A pak jsem tam vlastně zůstal. No. Pak Seznam koupil stream, tak já jsem tam jako zůstal. No. Já jsem tam furt seděl na místě a oni převezli mě, takhle přesně byl jsem draftován, to jsem ještě neslyšel tenhle termín, ale když Seznam koupil stream, to si jako velice dobře pamatuju, my jsme s Kamilem tehdy natáčel, nebo on točil v tom sklepě tam dole svoji one man show a my jsme točili nějaký blbiny Noise Brothers, tak tehdy přišel ze Seznamu člověk, aby nám jako oznámil, koupili jsme vás a teď už vám končí sranda, kluci.
tak my jsme oba natočili video jako reakci na to, že nás koupil Seznam. Kamil měl video, kde venčí toho seznamáckého čokla. A já jsem měl video, kde jsem, nevím, zpíval, že mě vyhodí z práce. A pamatuju, jak jsem se tehdy na chodbě potkal s tím člověkem z toho Seznamu, kterýho si velice vážím. A on na té chodbě říkal, dobrý den, Janku, my se ještě neznáme. Já říkám, dobrý den. A on říká, ty mě jako obdivuju, že i v tak těžké životní situaci pro vás jako si udržujete ten nadhled a humor. A já jsem si říkal, jak vole, jako v těžké životní situaci, jako ty mě vyhazujete, nebo jako co se děje? A já dělám tady videa, ne, tak to je moje práce. A bylo to jako vlastně hezký. Ale myslím, že on tehdy měl na bedrech to, že muselo se plno lidí asi vyhodit, takže to asi nebyla lehká situace, ale my s Kamilem jsme prostě byli dva idioti jako náctiletí, kteří tam prostě dělali blbiny, no. To tady zmiňoval, možná ne už jako na záznam, ale to byla vlastně tvoje první práce, že? Ty jsi předtím pracoval někde v McDonaldu, nebo co jsi říkal? Je to tak, já jsem vlastně jinou práci nikdy než pro Seznam nedělal, já jsem dělal v McDonaldu a předtím jsem natáčel reportáže s Romanem Buťou pro Galaxy Sport. Což si myslím do dneška, že bylo celý nějaký šmét. Jo. Jak to? Jsme vždycky přijeli na nějakou akci. Se to fakt nedělal prdele. Mě bylo, já nevím, 14, 15, někdo ti dal litr na den, že jo, pohodě, jako úplně, wow, ty 1000 korun, neuvěřitelný. A vždycky jsme přijeli nějaký třeba světový pohár ve skocích prostě na lyžích. A já jsem dostal tu obrovskou betu kameru prostě na záda a teď vylez tenhle ten týpek, co nás tam dovez v tom autě, tam Roman Buťa prostě řekl, a tady šampion, prostě číslo 4 jako skočil. A tenhle ten borec vždycky natáhl nějaký banner přes ty banery těch hlavních sponzorů té akce. A vždycky mi řekl, a to natoč ten banner, dělej. Dobrý, máme to, jdeme do prdele. A podle mě jako oni prostě prodávali ty reportáže nějakým, vole, jako sponzorům. A moje práce byla natočit ten banner prostě s tímhle stoutou. A pak ty celý prodali Galaxy Sports, to musela být nějaká hrozná jako šmé, já nechci říkat šmé, ale já jako fakt nevím, jak to vlastně celý ten business model fungoval. Ale mě bylo 15 a točil jsem na betu, no. A litr za den, jo. To je celý. Myslím, že jsem měl litr, no. A jako víš co, ale já jsem se tam naučil takových věcí, jako budeš mít dropovaný framey, musíš rozjet z kazetu, ona 5 vteřin, než začneš, jako jo. A teď ta beta vážila prostě. 20 kilo? No 20 kilo, no. A to byla vstupenka kamkoliv. Tuhle kameru, když jsi měl na zádech, tak si mohl vkráčet do kanceláře prezidenta republiky, protože to bylo jako. Ty vole, to si něco znamenal, jo. To bylo prostě věc. Já jsem měl ještě tu betu, kde lítal ten zvuk takhle jako těma čárkama. Jako. Jak to myslíš, jako, že tam... No, závěrka, ne? Ne, zvuk, jako, že ti to ukazoval prostě, ta, víš, tam byla... Jo, jako, já vím, co myslíš. Jak vole v autě, Já vím, co myslíš. No, a strkali se, to byla, pak jsme měli nějaký DVkemy, do kterých se strkali jako mini DVčka a stříhali to v nějaký premiéře, no to bylo zběsilý. To bylo zběsilý. Bylo 2002? No, asi jo, no. A pak jsem třeba celou rodinu posadil před televizi u babičky, protože babička měla kabelovku, takže tam byla Galaxie Sport. A celá rodina se musela dívat na ten pořad, aby na konci v titulkách bylo to jméno kameraman Janek Rubeš. Vidíte to? No. A tvůj táta pracoval nějak v oboru? Táta dělal v televizi. Táta teď už nedělá, teď zase si děláme do oboru jako jinak, ale dělal v České televizi 30 let. Mm-hmm. Jako... Jako různě. Skončil tak, že byl, vy určitě tak budete znát, vyrobila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Ano. Tak to je tvůrčí skupina tátova. Takže jste měl tak nějak v rodině. No, měl jsem trošku v rodině. Můj táta učil Micka Jaggera česky, když byl tady Rolling Stones. Tak to je, na YouTube mám video, jak táta sedí s Mickem Jaggerem a učí česky. To je to, jak oni na začátku koncertu něco říkali, nebo kde to bylo? Já si jako vím, o čem mluvíš, ale teď si nevybavuju. Myslím, že když dáš, můj táta učí Micka Jaggera, to by tam takhle mohlo, já jsem to tam takhle chtěl jako... můj otec, protože já jsem si vždycky myslel, že hlavním mystifikátorem jako jsem byl já, když jsme Micka dělali... Micka Jaggera. M-I-C-K-A. Sorry, já jsem se... Já možná to tam... Jo, to je ono. Jo, to je ono. No. To je ono, to je to první. Jarek Rubeš. Tak tohle je Mick Jagger z Rolling Stones a můj táta tehdy dělal v hudební redakci režiséra v České televizi. A Rolling Stones měli po revoluci první koncert v Praze. A můj táta jim zavolal a řekl, prosím vás, na ten koncert nikdo nepřijde. Protože Rolling Stones tady nikdo nezná. My jsme tady žili za železnou oponou. Jako. A to prostě... A já jsem z Československé televize a já s nima musím natočit rozhovor, aby tam někdo přišel. Takže my za váma přijedeme do Vídně a natočíme s nima rozhovor. A oni na to kejvli. Samozřejmě nevím, kolik už je pravdy a lži na téhle historce. Z dnešního pohledu je nemyslitelný, aby jako Mick Jagger si s váma sednul tady na půl hoďky, takhle jako pokecal a vy si s ním točili rozhovor. To video má několik jako zajímavých momentů, tohle je můj táta. Mm-hmm.
který právě teď asi předpokládám nějaký jako producence, manažerce, nevím, vysvětluje, co chce po Micku Jaggerovi, aby do kamery řekl, kameny se valí do Prahy. Jo. A je tam jako ještě takový jeden zajímavý moment, kdy za chvilku přijde Keith Richards, kdy ty lidi, to je takový režisérský komentář, jo, tohle. Ač já toho nejsem režisér. Kdy Keith Richards jako vyžadoval, aby nebyl vidět se sklenkou alkoholu a cigaretou, což samozřejmě nešlo, protože to je tady tatínek v saku dokonce. To je vtipný. Kdybyste si to někdo chtěl pustit, tak se to jmenuje na YouTube Můj táta učí Rolling Stones česky. Smilík. Smilík, to jsem ještě úplně nevěděl, tak to je nahrán 2008. Jo. Samozřejmě ten materiál pravděpodobně patří České televizi, za což se omlouvám, že jsem jim to takhle ukrad. Nicméně přišlo mi komický, že když teď bylo 30. výročí od koncertu Rolling Stones v Praze, 30. no, tak mi volali z České televize, jestli bych jim jako k tomu něco dal a jestli by jim táta k tomu něco řekl. Jo. A já jsem si říkal, no, jako, on to je váš materiál. Jo. Ale myslím si, že už neexistuje nikde jinde, než tady na tomhle tom záběru. A myslím, že je zajímavý ještě jedna věc, a to je, že ten záběr točí kameraman Martin Kubala a on v jeden moment si stoupne před kameru a začne tu kameru kontrolovat zepředu. Což kameraman by nikdy neudělal. A jediný důvod, proč to udělal, je, že chtěl být na záběru s Mickem Jaggerem. On se zvedne a začne koukat do té kamery. A v ten moment můj táta řekne, Martinku, zpátky za kameru. Jako, jdi to prostě točit. No. Jak ty jsi dostal k tomu záběru? Teda táta to měl někde? My jsme to měli na VHSce. No. A jednoho dne jsem táto vydal všechny ty VHSky a říkám, a on říkal, tak já to nechám na DVDčka dát. A říkám, jo, ale ty DVDčka hned nahraj na YouTube. Protože jako DVDčko ti vysmrdí v poličce a chcípne, ale když to dáme na ten YouTube, tak tam to vydrží a je vidět, že 12 let tam vydrželo, což mimochodem ta VHSka si myslím, že má mnohem delší životnost než nějaký DVDčko. Prostě ty VHSky máš furt v té skříni a ta VHSka si i po těch 30 letech pamatuje, kde jsi skončil jako toto DVDčko. Tak to je jakoby hodnota toho filmového foťáku, že jo? Že to můžeš mít prostě ve spíži někde, já nevím, 10-20 let. Když ho dobře ustálíš a vyvoláš. No. No. A pak jsou ty blešáky, kde se můžeš koupit za pár tisíc. Jo. A je to fakt tak? Protože já vím, že třeba že máme známý, ten má v Německu největší, ne atelier, jak se tomu říká. Jako, to je studio, ale on už to nemá. Já vím, ale jako měl a měli tam obří archiv těch všech těch děl a měli tam prostě, to bylo prostě, jsme tam byli, to byla obří hala, regál za regálem, takový ty pohyblivý regály, jak se jako se cvaknou dohromady, že jo. Chlazený speciální vzduchotechnika, všechno, prostě strašný náklady to provozovat a tam měli archiv všech německých prostě filmů za posledních možná jen 100 let nebo buchví jaký dobu. A jako to, tím, jak jsme tam, jo, tam šli a viděli jsme to, jak měli prostě klima, vlhkost, všechno, jak si hlídali, že tam člověk nemohl jen tak jako přijít z ulice, že jo. Tak si říkám, ty vole, jako to musí být, to musí nějak podléhat zkáze, ne, ten film? Asi, jasně, určitě podléhá zkáze, ale jako vydrží asi díl než naše iPhony. No tak, to velmi pravděpodobně, no. Já jenom, že to říkáš, já mám všechny tyhle ty staré fotky a videa z, jako z dětství, co jsme si nechali zdigitalizovat, tak to mám někde na harddisku, jo. A je teda fakt, že na tom harddisku takovým tom klasickým... No, tak to není dobrý nápad. Tak to není dobrý nápad, to se mi už jednou smazalo. Vydrží jenom 100 let. Jenom 100 let je na Ne, mnohem, jako já, když jsem si naposledy Google, ty krásu, tak teď si nás fakt někdo poslouchá, ty jo, tak to je fakt úplně halus. Rolling Stones a nyní se bavíme o životnosti harddisků. Ne, plotnový disky moc dlouho nevydrží. Jako. Teď se, že tam přijde komentář, že tahle ta část rozhovoru se jim nejvíc líbila. Jo. Z toho bude klip a bude to na homepage seznamu. Ježko vybrali na homepage seznamu. Mačkej šipku doprava. Počkej. A to je Martin Kubala, kameraman, vidíš, který se jenom přišel ukázat, jako aby tam byl vidět, který neumí ani slovo anglicky, procestoval celý svět. Na jeho míle jsem poprvé letěl business třídou v letadle, protože měl platinovou kartu ČSA, na který měl milion mil. Ty vole, dobře. A já jsem díky němu letěl poprvé v biznisu. Kontroluje kameru, jo, jako, aby byl vedle Keith Richards. Jo. A Keith Richards prostě zasedá. Okamžitě si zapalil cigaretu, to je Lexa Guha. To je prostě skvělý. Jo. A jako, já chápu, že vy tady adorujete, já jsem poslouchal ten váš rozhovor s Kazmou, jako, jak prostě, vole, tady se dostali k hvězdám, tyhle frajeři se dostali k hvězdám, jako, a vlastně prankli úplně stejně jako ten Kamil, kdy jim prostě řekli, na ten váš koncert, na ten nikdo nepřijde. My s váma musíme natočit rozhovor. Myslím, jo, znova, hele, Martine kouká do kamery, jo, kameraman si prohlíží zepředu kameru, což prostě je asi jako kdyby jezdec Formule 1, prostě vystoupil za jízdy a chtěl by se vidět zezadu. A jestli mu svítí světla, ne? A opravdová hvězda si okamžitě zapálí, jo, teď nabrousí, jo.
Rozumíme, zavostří se, jo. Je skvělý, jo. Tak to mám hrozně rád. To jsou dobrý záběry, to jsem v životě neviděl. Máš tam ještě něco takovýhle, nějaký takovýhle perlečky na tom svém kanálu? Hele, asi možná jo, ale třeba video, který se mě neustále vrací, vždycky ho někdo sdílí a já už jsem ho všude smazal, tak se jmenuje Feminor, lék proti feminismu, který jsem natočil před lety. Promiň jenom, že do toho skočím, tady na tom videu právě Keith Richards, teda ty si říkal, že nesmí být zachycen na videu, jak kouří nebo ty je, a tady dám oboje. Je to tak, no. Já nevím, jestli to bylo, že nesmí být zachycen, ale vím, že s tím byl nějaký problém potom, jakože oni říkali, že to... Je to ono? To je ono, no, ale to je nějaký... No. Co to je? To jsi dělal ty, jo? Hele, to jsem dělal před lety letoucími já, Feminor, a to je... To první. To byste museli slyšet se zvukem, no. Tady zvládnem. Ty vole. Počkej, co to je? To je prostě blbost taková. Já jsem to neviděl leta. A tam je to, myslím, že ještě vyhrál s tím, jako řetěz není součástí balení. Pokud jste opravdu věřili, že toto je pravé, jste blázen a jděte se léčit. Ale to byla moje bývalá přítelkyně Tereska. A zdravíme. Zdravíme. To já, Ježkovi zraky. Já doufám, že Teresko bys tohle neposlouchala. Ale tak to na mě vždycky někde vybafne z nějaký jako takový tý humorný facebookový skupiny, kdy tohle video někdo rypne a tam vidím jako milion zhlédnutí. Říkám si, ty vole. A Teresku to taky doprovází, že tohle je její životní role, že si zahrála tady to. A tam s tímhle s tím videem, sorry, že to takhle o tom mluvím, se mi podařilo, že to zaujalo i šovinisty, i feministky. Že se to jako oběma líbilo. Takže moje máma je silná feministka, já se taky považuji částečně za feministu a bylo to jako fakov těm šovinistům, ale ty šovinisti, jo přesně, vole, mám jít řetěz a být v kuchyni, vole. A feministky, jo, to je jako ten humor prostě. A to se mi líbí, když jako pobavíš obě ty znesvářené skupiny, že jako se tomu smějou. No. Vtipný. A tam jako teda nebyl nějaký, jako, nebo proč jsi to natočil? Jen tak. Jen tak. Sranda, no. Tak ještě máme, jo, tak napiš modrý versus zelený, napiš do YouTube, jo. To vás bude bavit, tam je kazma. A mě oslovil Ondřej Liška, kterého teď diváci můžou vidět v náhledu a pokud ho neznáte, tak to byl předseda strany zelených a já jsem v té době byl velký fanoušek Ondřej Lišky a on mě oslovil, jestli bych jim natočil předvolební spoty. A já jsem řekl, jasně, moc rád, protože vás mám rád, Ondro. A řekl jsem, tak uděláme, sparodujeme reklamu na Apple, kde jako Mac versus PC byly ty reklamy, vždycky byl Mac versus PC. A já jsem řekl, tak uděláme zelený versus červený, modrý, oranžový. A neměl jsem herce. Tak jsem si řekl, tak koho tam jako nakástuju, tak nějaký prostě kámoše. Tak jsem zavolal Kazmovi a Čeňkovi z Viral Brothers. A z dnešního pohledu si říkám, představte si, že bych zavolal Kazmovi, aby účinkoval v politický reklamě, ty vole, pro stranu zelených. A tehdy Kamil řekl, jo, jasně, vole, přijdu, dobrý. Takže když si rozklikneš ten kanál, zlatý časy, zelený versus ostatní, tak tamhle máš Kazmu, tamhle vpravo, oranžovýho hrál. A poslechni, ty vole, docela ty views jdou nahoru. To jsme my, vole. Ne, to je 8.50 tisíc views, ale to není špatný. Ne, to jsme my. Views poslední týden. To jste vy, jako, to jsme to, my, jako váš kanál, vole. Jsi debil, vole. Mám to rozkliknout? Ne, jo, klikni na to video s tím kanálem. Ale víš, že já jak nepiju, vole, tak jedna sklenička vína, co to se mnou udělá, vole.
Tak tohle byla parafráze na to, že ČSSD tehdy měli obrovský billboardy a my jsme jako vypsali ty hesla z těch billboardů. Hmm. Bohužel Kamil v tomhle případě byl jako skvělý herec a skvěle to zahrál a ten Ondra byl takový prkenej a úplně se mu to nepovedlo. Nebo jako to. No každopádně, já myslím, že já se obávám, že to nebude slyšet na tom videu, co lidi budou poslouchat. Aha, no tak to mě mrzí. Tak jestli jste, dámy a pánové, teď poslouchali, tak právě teď jste bohužel neslyšeli Kamile, jak křičí na Ondru Lišku bývalého předsedy. Každopádně, když dáte na YouTube zelený versus oranžový, tak to najdete. Tak to najdete. Ale to je zábavný. A kolik jich tam je těch videí? Všechny barvy, které se dovedeš představit. To by mě zajímalo, jak jste udělali zelený versus černý, ty vole. To je modrý, že očividně jsme neměli peníze na to, aby jsme kupovali moc triček, takže a tohle je moje máma s Kazmou, jo? To je zelená versus modrý a tam přijde, tak já to popíšu, jo? Tam stojí moje máma a řekne, ahoj, já jsem zelená a přijde Kamil a říká, jak zelená, snad zelenej, ne? A moje máma říká, ne, my se střídáme, zelená, zelený, zelená, víš, muž a žena. A Kamil tam začne být a říká, ty vole zelená, oni mi sem poslali nějakou hysterickou feministku, ty vole, se z tebe vyjde. A začne prostě šílet. A moje máma tam úplně říká, v pohodě, v klidu, ty. No, ale Kazma fakt je utáh ty spoty, no. Já tam hraju dokonce tamhle s Čeňkem, no. Tak to si, dámy a pánové, můžete pustit 10 let starou kampaň Strany zelených. To je taková sonda do historie trochu. Ve které hrály nynější hvězdy, které by dneska už v politických kampaních pravděpodobně nehrály. Já bych je pravděpodobně dneska už taky netočil a rozhodně ne tady pro Stranu zelených. To mě jako tak nějak, jako teďka jsem se chtěl zeptat, jestli si dokážeš představit, že bys něco takového natáčel? Ne. Ne? Ne. A tehdy jsem to, já jako, a nejen tehdy, ale i dneska mám Ondru Lišku, na něj moc rád vzpomínám a myslím, že byl skvělý. Jo, děkuji. Ježkoj, brejle. Ten Kamil tady taky lil, že jo? Jo. Člověče. Jo, pár piva. Dvě piva. Pak jsem ho musel odvést domů. Ty jsi ho odvést domů, jo? Jo, jo, tím jeho Land Rover. On nemá papíry, že jo, nikdy. No, já jsem, já nevím, jestli to můžeme říct, nebo nemůžeme. Jo, můžeme, nemůžeme. Kamil nemá nikdy papíry. No ne, ale on, to je jedno, vole. To radši jenom říkat. Ale jako to auto sem bylo dovezeno automaticky. To Land Rover má tu funkci, že zmáčkneš tlačítko a přejde s kamerou. Jo, takhle, jo, takže on sem přijel fresh bez papíru. Tyvo, to je fakt. A druhá věc je, že to bylo tam, kde to bylo legální. Já myslím, že se nikdo nedoposlouchá, ne? Tak to už můžeme říkat takovýhle věci. Ale já myslím, že první komentář na YouTube nebo někde bude, proč je to tak krátký. Jako. A to může mít 3 hodiny, stejně to nebudu psát. První doposlechnut. Nebo první. Máš nějaký bizáry? Tohle to bylo jako. Tohle bych nečekal. Jo, vy takhle chcete, abych vám ukazoval, co je na YouTube, jo? Protože vy tam znáte jenom prostě ty. No ne, my známe, víš co, tyhle, taky ty mainstreamy, že jo. Ne, my jsme nikdy nekoukali asi, nebo já jsem nezaznamenal stream, já jsem pak až zaznamenal, že se to bylo spojeno se Seznamem, kde tam na mě začaly skákat videa. A pak jsem pochopil, že se to přerostlo v televizi Seznam, kterou, což bych teda asi úplně neměl říct, ale úplně moc nesleduju. Takže já jsem zaznamenal jako to asi nejseš jedinej. Tu sérii toho streamu, kde spousta těch autorů na tom vyrostlo. Tím, že měli homepage toho Seznamu a proslavilo se. Je to tak. Nicméně na Seznamu se byl dlouho, nebo u Seznamu? Nevyhodili tě hned po prvním týdnu? Ne, nevyhodili mě, no. Čím myslíš, že to bylo? Že mě nevyhodili? Protože já vlastně nevím teď, jak to myslíš. No ne, já to nemyslím nějak špatně, já jenom se ptám jako... Čím to bylo, že mě nevyhodili? No nebo jako proč tam někoho vyhodilo? Mám chutě pustit jedno video, které mě na tohle téma napadlo, tyhle. Můžeš dát Larry King versus Jerry Seinfeld? To jsem viděl. To jsi viděl? Já myslím, když Jerry Seinfeld říká, what do you mean Larry? What do you mean fired? I've been the most successful show on the fucking Wallet Network. Why would they fire me? No tak ne, tak nevyhodili mě. Tohle jsou první? Ne, Larry bylo... King Show, Jana Krause určitě ne. Ne, Larry King Show, ty vole. Jan Krause neumí anglicky, tak ten by. Ne. Jerry Seinfeld. Tak takhle jsem ti teď chtěl zareagovat. Teď je tam debata. No, like I wasn't the number one show on television, but I was pretty high up. Okay. Jewish guy, Jerry Seinfeld.
Díváš se na Larryho Kinga teďka v poslední době? Ne, vůbec. Já jsem viděl promiň, pár... a to jsem nemyslel zle. Ne, to jsem, vím, ne, promiň, vím, ne, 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 nevyhodili mě, rozhodně. Ale jako dobrý oslý můstek. Ne, to jsem jenom to, ne. Splnil si obě dvě věci, na který jsem se ptal. Ne, máš bizár, jestli a proč je nevyhodili. Já jsem se totiž díval na posledních pár jako rozhovorů, který on teďka dělá, on už to nedělá pro CNN. A já mám pocit těch rozhovorů, že on si tam vlastně pozve člověka, dostane seznam otázek, na který se má ptát, jo. A že vlastně ani vůbec neví, kdo proti němu sedí. A kde to dělá? Hele, když si napíšeš Larry, ne, je to, já na to koukám na YouTube teda. Je na YouTube, no. Na YouTube jsem to pár viděl takových jako rozhovorů a mám pocit, že prostě vůbec neví ani, jako, kdo proti němu sedí, což mám by the way, to mám pocit u Showena Krause už. Já mám pocit, že ten Honza Krause vůbec už jako netuší. Že tam vůbec jako netuší, kdo proti němu sedí a jenom jako mluví, dělá zábavu, ale že ho to vlastně nezajímá. Já jsem show Jana Krause asi dlouho neviděl, ale... Jo, Larry King, když si tam má to tu fajfku a pustíte si nějaký rozhovor z poslední doby, tak možná to nebude úplně dobrý už. No. Show Jana Krause je hrozně zajímavá v tom, jak to jako představilo českému publiku late night jako show. A no je půvabný to, jak tady se to považovalo za rozhovory, a v té Americe to byl ten jako stand-up, ten úvodní monolog. Já mám hrozně rád jednu epizodu Conana O'Briena v jeho show Conan, kdy, už nevím, jestli to byl Tom Hanks, a on říká, proč si vlastně tady jako ty hosty zveš? A on říká, protože nedokážu zaplatit scénáristy, aby mě napsali ten monolog delší než 10 minut. Takže teď tady musím s tebou sedět 20 minut a povídat si jako o ničem. A to mě přišlo vždycky zvláštní, když jsem viděl show Jana Krause, nebo nevím, jestli to bylo ještě Uvolněte se, nebo jak se to jmenovalo, kdy on ty úvodní 3 minuty strávil tím, že přečetl několik vtipů z internetu, který nebyly jeho. Máš pravdu, ty. A následně jako seděl s nějakým člověkem, který ho si zval velice náhodně, že to ani nebylo, jako ten člověk teď vydal knížku, ten člověk teď natočil film, což jako důvod, proč jde někdo do americký talk show, je, že k tomu je nějaký důvod, jo, jako... Zrovna jsem vydal knížku. Byl zvolen prezidentem, odstoupil jako prezident, nebo vydal knížku, nebo bude v tomhle filmu. That's why he's going on the show, protože jako tu věc jde propagovat. Ale úvodních 10 minut je tam ten monolog, který je skvěle napsaný, který je vypointovaný, kdy jako tam je nějaká deliverance od tohohle z toho člověka. A vlastně ten Krause, a teď já ho vůbec neznám a v žádném případě to nechci jako znít, jako že ho haním, ale mě, jestli mě něco přijde zvláštní, tak když někdo jako vezme si něčí nápad, který jako ani nevymyslel, a skopíruje ho špatně. A v tomhle tom případě jako Červená pohovka, za tebou je promítnutý město, bracho, takhle to úplně jako nefunguje, že jenom jako si tam budeš zvát nějaký lidi, který znáš a budeš si s nima, ještě jestli popisujete, že už jako on ani nemá vztah k tomu hostu, a tak to je prostě divný. No, no ne, tak když jsi to naposled viděl. Jako. Já jsem to neviděl. Jsem viděl posledních pár epizod, co jsem jako, oni teďka i změnil nějak koncept, co jsem trochu koukal. Takže už neříkají vtipy na začátku. Ne, to říkají pořád, ale nějak, jako, že už se tomu nedostaneš, že to je zdarma, když, anebo pak máš to nějak zpoždění. No. To je úplně jedno. Spíš mi přišlo, že už že máš několik důvodů, proč se díváš na takovýhle pořad. Jo? Buď je to jakoby osoba toho moderátora, nebo máš osobu toho hosta, anebo jako celkový nějaký souznění, který si ti líbí, plus je to hezky natočený. Jo? A mám pocit, že ze show Jana Krause, kam lidi chodili kvůli tomu, že tam je zajímavý host a zajímavý moderátor, tak se stává to, že lidi už na to koukají kvůli moderátorovi. A on to dobře ví, proto tam vypráví na začátku ty vtipy, proto skáče lidem jako do řeči, což děláme teda mimochodem my, ale my to máme způsobený alkoholem. Já to nepovažuji za nějaký tady jako... promiň, pokračuj. Ne, to pohodě. Dneska je to dobrý. Dneska jsme v pohodě. My jsme se to odnaučili, ale jako... Ne, že už mi to přijde, proč já jsem třeba koukal na tuhle show dřív, kdy si, tak už najednou nepotřebuji se na to dívat, protože vím, že se tam nic nedozvím. On tam prostě bude skákat lidem do řeči a to, že chceš pak si poslechnout člověka, co si myslí, tak to uděláš prostě na jiných pořadech. No. Ale narazím-li na Conana, tak mě se hrozně líbilo, já nevím, jestli jsi to viděl, bylo to na Netflixu, myslím, kdy on udělal pořad, kdy cestuje. Viděl jsi to? Neviděl jsem to, ale vím jako... Ale vynikající show, když Conan jede prostě do Itálie a pořvává italský slovíčka, kterým nerozumí lidem ve Florenci. On to má s tím svým, Šlánský, nebo Jordan Šlánský. Jordan Šlánský. Toho mě naučil sledovat Čeněk Stýblo z Viral Brothers, nevím, jak se teď jmenuju. Tak to já jsem hrozně jako Conana jsem sledoval jako s velkou oblibou a radostí. Do you know why we named the show Conan? So nobody can take it away from us. To mě přišlo skvělý.
Ne, ty má dobrý videa, no. A jako je fakt, že Conana jsem neviděl ani nepamatuju. Já jsem koukal už jenom na tyhle ty show, kde on cestuje, protože byl třeba v Izraeli, tak to byla moc hezká epizoda, byla moc hezká epizoda z Itálie, byla myslím, že moc hezká epizoda z Kuby. Je to zajímavé, on tam prochází vždycky jakoby tím prostředím, nebo několik měst vystřídá, baví se s těma lokálníma lidma, co tam zažívají a snaží se to vždycky přetočit samozřejmě do vtipu a pak nějaký desetiminutový klipy se vždycky umístí někam jako na sociální sítě, aby to natáhlo lidi na tu hlavní epizodu, která bude, nevím, kdy bude érovat. On je zajímavý, jak jako vůbec to prostředí se mění, protože já si pamatuju, když jsem byl v Americe, nebo když jsem tam žil, tak jako večer jsme koukali na televizi jako každý večer. Jo. Prostě buď jsme hráli nějaké videohry na PlayStationu nebo na Xboxu, anebo jsme koukali na nějaký přesně late night show a podobně. A ta sledovanost dřív v minulosti byla prostě úplně někde jiné, než je dneska. Já jako, abych nekecal, já mám pocit, že nejsledovanější jako v prime timeu dneska v Americe je Fox News jako zprávy. A asi až třetí nebo čtvrtý jsou CNN. A CNN má třeba 1,5 milionu sledujících v prime timeu. V Americe je 330 milionů lidí, jenom pro představu. A Fox News má asi 3,5 milionu, jo, takže jako neporovnatelný čísla, že jo. Jako. Ale dřív to bylo, já nevím, dřív to bylo třeba 10x tolik, že jo. Ty jsi tam taky žil, ne? Nebo nežil jsem tam. Ty tvoje čísla bych jako double checkoval radši, jo. Lavine, prosím tě, dej tam Fox News prime time views, nebo něco takového. Myslím si, že Fox News jsou teď nejsledovanější, což je zajímavý. Není. Já myslím, že jo, v Americe jo. No, ne, jakože není to zajímavý. No takhle, ok, maybe. Teď to dává smysl. Ale vy nekouříte nikdo, co? Potřebuji si dát? Já jsem se bál, tyjo. Ale tak jo, lavin ale. Já si dávám, chceš? A kouříš tady? Tak to stopneme a to. Ne, dobrý, dáme dobrý, pokračování. Dobrý, já potřebuji stejně na záchod. Ale tak dáme krátkou pauzu. A to jako, co mají dělat ty posluchačky a posluchači? To stopneme, my to nejdeme live. A oni jako se zastaví při tom běhu a počkají? Ne, my to pak katneme. Tak počkej, tak to uděláme challenge. Teďkon se zastavte a 5 minut poskakejte na místě. Na jedný noze, na pravý. No, přesně. Pak nám řekněte, napište do komentářů, jestli to bylo. R.E.M. Real Elevator Music. A když už u toho budete, když už budete psát do komentáře, tak nám... A si pak chcete ještě povídat. My myslíme... Já tady mám spoustu otázek. Tak tohle je seznam otázek a to první, co jsem očkrtnul. Ty vole, no tak dobře. Tak jdem na to cigo? Jdem na cigo, kámo. Tak jo, pojď. Ale nemůžeš nikomu říct, že kouřím, to musíš vystřihnout tohle. No to už je pozdě. Ne, to musíš, tak teď to vystřihni nějak, jako to slovo kouřím, vystřihni. Tak tam bude píp, dáme tam píp. 1.24. Kidding, vole. Nevěří. Nedělal jsi na to nějaký video? Na prostitutky? Ano. Ne. Pražský, ne. Ne, nedělal. To mě docela překvapuje. Ne, jednou mě jedna oslovila. Goldfingers? Ne, když jsme právě natáčeli město podvodů s otazníkem. A já jsem to nikdy nezažil. A bylo to jako zajímavý, no. Jako v jakém smyslu? že jsem nikdy nezažil, aby mě oslovila prostitutka v centru Prahy jako na 28. říjnu a na rohu Perlovky. Tak to dává smysl. No, tak to místo dává smysl. Místo dává smysl. A co se týče, já nevím, nějakých černochů s nějakým práškem v pytliku, to jako neskoušeli? Ne, tak to dělali kluci s černotou, jo, děkuju, ale to jo, už pak fakt bych s tím vínem jako měl dát, že jo. Jdu s pískem, počkejte na mě. Jdu s pískem, ty ještě jdeš s pískem. To je hrozně, tady kluci čůrají po pořadě, jo. Nejsem schopný. Ale natáčíme, ne? Jo, tak no. Furt jedem. Tak jdu klikat. Ne, tak už jedem. Tak jedem, jo? No ty, co jsi říkal, ty... Prostituky. Ne, to jsme přešli, to jsi říkal, že jsi ne to. Kluci, my jsme téma drog, jsme v Praze vlastně velice okrajově se ho dotkli v městě podvodů a věnovali se mu pak kluci velice detailněji v pořadu Černota, kde oni vlastně... To jsou ty kluci s tím kulatým stolu. No, ale to není, ale on je nějak taky... Obdelníkovej. On je taky obdelníkovej, stejně jako tady u vás, kluci, ve vašem broadcast, tak i u nich je stůl. Klasického tvaru, mi říkám. Ano, klasického tvaru. Nicméně nestalo se ti to, že by tě zastavili na ulici. Ježku, really? Furt, jako non-stop. Jo. Já jsem si právě říkal, že jako večer na Václaváku jsem byl a stalo se mi to. Jasně. Tak to je jako běžnej jev, který je způsobený turismem, ne tím, že by se jako... Co tam teďka ještě?
Ne, teď ne, ale my, ty kráso, to je teď jako true story. My natáčíme kolikátýho, nevím, 11. 10. listopadu, tak minulej týden, i přestože v Praze bylo lidí 5,5 v centru, myšleno, a turistů 0,1, tak stáli dva kluci a prodávali, jako očividně se jim to vyplatilo, nebo hledali aspoň toho nějakého zbloudilce, kterému něco prodají. No. Výborně, McLovin si sedá k mikrofonu číslo 2. Máme nějakou otázku? No, pojďme, prosvištíme. Bavíme jako, se jako o drogách, tak to, jako, to by si o tom mohl něco vědět, ne? Sex, drogy, tak jim budu zpátky. Lavin se vrátil ze záchodu. Ne, pojďme se vrátit k té Americe, ty jsi tam taky tak nějak jako žil, nebo máš nějaký příbuzný, ne? Já mám příbuzný v New Jersey no. A jezdil jsem za nima na léto, mě tam tatínek vysílal vždycky, mě uklidil ke své sestře, k mé tetě. A tam, o tom to ses naučil jako anglicky? Asi, nebo? Asi jo, tak jo. Já jsem tam, buď jsem seděl před televizí, nebo jsem chodil na nějaký summer camps, do dneška si pamatuju reklamy. Geico, a 15-minute call could save you 15% or more on car insurance. Hele, a kolik ti bylo? 11. Musel jsem letět ještě tehdy s takovou vysačkou jako na krku, že si tě předávají ty letušky na tom letišti. Do kolika to je? Jak si to myslím, že do 12. Hmm. Že od 12 už jako jsi svéprávnej, že jenom jednou jsem letěl takhle, že na té ruzini si tě vezme ta letuška a nastupuješ vždycky s těma handicapovanýma lidma. Že nastupuješ první a vystupuješ poslední z toho letadla a pro mě to byl velký zážitek. Jak jsi to vnímal jako úplně jiný prostředí v takovém věku? Byl jsem s to úplně hotový. Byl jsem s to úplně váj. Líbilo se ti to? No jasně. No, tak jako je ti prostě 11 a jako ty Spojené státy jsou furt takový jako vedle Evropy jiný, vnímáš každou značku, jak vypadají každý dveře jinak, auta jsou jiný, silnice jsou jiný, tak je to jako... Domy jsou větší. No, tak to jako dítě to, jsem to hodně vnímal a užíval jsem si to. Jo, no, bys tam? Určitě si dovedu představit, že bych zakořenil v New Jersey. Zrovna jsem, New Jersey. No, tak já mám tu rodinu tam, oni bydlejí kousek vedle New Yorku a je tam takový můj polootec, což je bývalý přítel mojí mámy, protože moje máma, když mě bylo 3, tak mě unesla do Ameriky mýmu tátovi, protože jako nechtěla s ním bejt, tak vzala mě a moji sestru a odletěla do Ameriky a tátovi jenom nechala vzkaz, jako vzala jsem děti a odešla jsem, čau. A já jsem tohle nevěděl do svých asi, nevím, 15 let. Jsem myslel, že jsme byli na dovolený a pak se ukázalo, že to nebyla úplně dovolená, že prostě máma nás zbalila a vypadla. A what kind of kidnap? Přesně, matka únoskyně. To je dobrý. No a jako vtipný na tom je, že tenhle ten týpek, u kterého my jsme, jako se kterým moje máma chodila, teď to říkám jako hodně, vyprávím osobní historku, ale nevím, jestli vás zajímá, já vlastně, on je jako dneska nejlepší kámoš s mým tátou a já za ním fakt jezdím jako ke svýmu tátovi do Ameriky. Takže tam jezdím jako každý léto za ním, nebo každý léto, jako kdykoliv, kdy můžu, tak za ním jezdím a mám ho hrozně rád a on má rád mě. Jako... Mluvili jste během tohohle roku jako spolu, jak to tam prožívají? Protože jsi možná první člověk, kterýho jako jsem tak nějak jako poznal, že měl jako osobní styk s Amerikou. Hele, tak roce. Asi je dobrý říct, že ta moje rodina žije v úplně jako prdeli. Jako prostě vidlákov, jako jedna část žije v gated community, to znamená za branou někde a tenhle Bobík žije prostě na samotě téměř u jezera. A, takže jako jim zavedli prostě asi podobný lockdown jako tady. A, mě bavilo, když jsem se optal jako hospody, který mám rád, kam chodíme, jestli jsou otevřený, tak on říkal, stavěj stany venku. A je hrozně vtipný, že třeba v téhle lokalitě toho New Jersey jako nemají zahrádky. Jako to, na co my jsme úplně samozřejmě zvyklí, že máš jako zahrádku u hospody, tak to tam jako nikdy vlastně nebylo, nebo já jsem to nikdy nezažil moc u hospod, tak začali stavit jako stany, že mohly být ve stanech, ale jinak jako striktní lockdown a zrovna tenhle ten můj skoro otec, tak tím, jak je na samotě, tak si tam prostě jako nepotřeboval nikam chodit a nikam, oni stejně nikam moc nechodí, protože jsou to buráci. To teď nemluvím o své rodině, ale všeobecně o obyvatelích této části New Jersey. A ty jsi takový městský, mi přijde. Je to, jo, nedokážeš si představit, že by se žil prostě někde v přírodě? Nebo na nějakém statku, dejme tomu? Když jsem jezdil jako dítě do Ameriky, nebo tady za těma svýma příbuznýma, tak jsem jako miloval tu vesnici, kde jsme bydleli. A stačila mě k životu televize a občas se projezd někde autem po okolí.
A vlastně dneska... Já tě trošku přeruším, jestli můžeš dát ten mikrofon blíž, prosím. Ale dneska, když tam přijedu, tak první, co udělám, že jedu jako na Manhattan do města, protože si chci ráno vybrat ne z jedné kavárny, ale z 20 kaváren a chci, aby kolem mě chodili lidi a mám města moc rád. Města jsou... Jsme se o tom bavili na začátku, jako jaká byla ta Praha bez těch turistů, tak já si myslím, že jakýkoliv město bez lidí je divný. Je to jako, jaký je auto bez řidiče? Wow, Tesla. Jo, jasně, ale jako víš, i když budeš mít jako plně autonomní řízení, tak přece furt to máme rádi, ne, to řízení. Furt to jako chceme přece dělat, ne? Chceš kroutit tím volantem. Je. A jako kdybych ti řekl, že máš krb, kde zmáčneš čudlík a ten krb se ti rozdělá a přinese to dřevo z toho dvora a sám se uhasí a všechno tohle udělá, říš, wow, to je super. A tak říkám si, ale teď to kouzlo toho krbu je, že já pro to dřevo dojdu na ten dvůr a že zapálím tou sirkou a na poprvé se to nepovede a musím přikládat. Takže to má nějakou... Ty si to teda hodně romantizuješ. Jasně, no. A teď vůbec nevím, v jakém kontextu jsem to říkal s tím městem. No, ne, že... Já jsem se tě ptal na to, jestli si dokážeš představit to, že by si žil třeba někde v přírodě nebo na nějakém statku. Představit si dokážu cokoliv. Jestli by si to vybral. Ne, asi bych preferoval žití ve městě. Protože ta druhá jako otázka navazující byla, jako ty jsi procestoval taky tak nějak, jako mám pocit, že celý svět skoro. Určitě ne, ale dobře. Velkou část světa. Dokážeš si představit i jinou zemi než Českou republiku, že bys tam žil, kromě teda Spojených států? Určitě, ale mám tady, jako kde žiju a tohle město a tuhle zem moc rád a jako strašně rád se sem vracím. Jakákoliv moje cesta ven je... Těšení se na to, až se vrátím domů. Všiml jsi někdy, že Česká republika vypadá jako kráter? Ne. Dobře, tak kdyby spadl obrovský meteorit na Českou republiku. Takže to vypadá jako Česká republika. To mě nikdy napadlo. Ale tak ono to také, ono se to většinou říká obráceně, že máš Čechy, jak na hranicích jsou ty kopce, že jo? No ne, to byla nějaká ta teorie, teď myslím Galileo nebo Michelangelo, to, že jakoby žijeme v kráteru. To byla taková obrovská teorie, to znamená, což jako by the way, jako vypovídá o Češích hodně. My žijeme prostě v kráteru. Konspirační. No ne. Byl jsi v Izraeli, ne? Ano, byl. Jak se ti tam líbil? Velice. Izrael je nádherná země. Tam procestoval všechno? Jo, tak Izrael je malinká země, takže se dá jednoduše projet rychle. Jako přiletíš do Tel Avivu a do Jeruzaléma je to, co by kamenem dohodil a krásná poušť, Negev na jihu, Eilat, turistické městečko, Ashkelon, Ashdod nad Gazou, Palestínu se moc neprojel, nahoře Haifa, krásná Golanský výšiny, jako nádherná země na vidění a procestování. Vřele doporučuji, pokud nikdo nebyl, nebo někdo nebyl. Já si vždycky u takovejhle zemí říkám, ty vole, to není moc jako nebezpečný, jo. Ale ono jako... Přesně, je to podle toho, jaká je asi daná situace. Já rozhodně nejsem jako odborník na Middle East. Pozvěte si Kubu Santa, on vám to vysvětlí. Já jsem samozřejmě zažil jako nějaký situace v autobusu, kdy nastoupí vojanda s vojákem a někoho vyvedou, ale to není pro tvé nebezpečí, naopak je to pro tvé bezpečí a ta zem si je jako vědoma toho, kdy hrozí, jaký nebezpečí a kdy nehrozí. Tak to už je jakoby na letišti, že jo? Tam... Jasně, jako pokud jako někdo vycestuje do Izraele, tak pochopí, proč jsou naše bezpečnostní kontroly smíchu a téměř jako bych řekl k ničemu, nebo taky ten americký model, jako what's the purpose of your visit a ty jako tři otázky, na které jakkoliv odpovíš, tak je to úplně jedno, versus jako v tom Izraeli, kde ten pohovor jako vede vždycky jinou cestou a já jsem nikdy nezažil dvě stejné otázky. Jasně, vždycky se tě zeptají, jestli jsi z Balkufr sám, ale to... Fakt je. No. Co mě vždycky fascinovalo, já vždycky, když nastoupím do letadla, tak tam všude vidím to, že nemám jako kouřit. A oni to ty vado jako dávají pořád, jako už, já nevím, to x desítek let, co tam tato jako informace je. Tady se nesmí čadit ty vado ani z podělaného komína. A oni řeší ty, že si fakt nemůžeš zapálit prostě ani někde na záchodcích. To mě těch nejnovějších už to není. Vždycky jsem o tom přemýšlel, mimochodem jako naše mentální, nebo naše myšlenka šla stejným směrem. Jsem si říkal, proč tady tahle věc furt svítí, to je úplně jasný, jako, že tady nesmím kouřit. A naposledy tam bylo něco jako překřížený mobil, nebo něco, že se to jako upravilo. A mimochodem, k tomuhle mám zajímavou historku, odbočíme oslým můstkem, proč je popelník na záchodě? Že? Na každém letadle ve dveřích na záchodě je popelník. To je pro ty letušky, ne? Ne. Fakt. To nevím. Je to tam, že kdyby si zapálil, tak aby to bylo kam típnout.
A já jsem to jednou natočil někam přesně na Snapchat nebo Instagram a říkal jsem si, proč to tady je? A lidi mi to vysvětlili. Říkali, to tam je z toho důvodu, že skutečně stále existují případy, kdy si někdo zapálí cigaretu v letadle. A to není takový problém, jako pro ten samotný let, jasně, možná to tam chvilku smrdí. Já jsem zažil v letadle, kdy si někdo zapálil a letušky říkali jako... Počkej, jako fakt bez prdele. A byl jako... This is the crew speaking. Somebody lit up a cigarette. We can smell it in the cabin and we will find out who did that. It's a strictly forbidden. Jako, tak to tam rozjeli. Ale ty jako potřebuješ to místo, kam to típnout. Protože jestli je něco nebezpečný, tak aby tam byl oheň nebo požár, takže samozřejmě hodit to do toho záchodu nebo hodit to na zem nebo někam. Proto je tam jako na cigáro ten popelník, že to zavřeš a ono to tam se típne. Tak je fun fact. Fun fact, ano, to já miluju fun facty. Třeba nad křídlama jsou takový malý trouhelníčky. To je třeba, to jsou věci, které já sleduju na YouTube, jsou ty piloti, kteří vždycky mají tyhle ty 7-4 gear, jeden, toho mám rád. A tak nad křídlama jsou trouhelníčky, aby si věděl, kde začíná a končí křídlo. V letadle vždycky jsou. Takže když by kapitán řekl letušce jako, nebo letušákovi, jděte se podívat na křídlo, tak ona hned ví, který okýnka vidí na křídlo a který ne. Já jsem, jo, takhle. Okay. Jsem na tohle velký geek na letadle, jsem hrozně bojím lítat a hrozně mě to baví ty věci. Jo, ty myslíš nad okýnkama, trouhelníčky. No, ale jsou jenom nad dvěma, nebo vedle dvou, jako označou tady začíná, tady končí křídlo. Já myslím, že mluvíš přímo, proč jsou na křídlech, a já jsem ti chtěl kontrovat, že to je na to, kde vypouštějí chemtrail, že jo? Jo, no jasně, no, tak jsem řekl. Ne, prosím vás to, aby jako nedošlo k nějaký chemtrails se vypouštějí, samozřejmě, jasně. Na konci křídla. A já bych o tom úplně nemluvil, tolik lidí neví. Ne, my tady, jako... jakmile se jako, ne chemtrails, ale jakmile se jako narazí na to, jako chemtrails a nějaká konspirační teorie, tak my tady máme takový pravidlo, že zkontrolujeme japonský satelit, který se jmenuje Himawari 8 a zjistíme, jestli je jako země kulatá nebo placatá. Jo, ne, a pozor, a tak to je jako jestli je něco moje guilty pleasure, tak to jsou flat earth videa. Hezky. A to mám jako nakoukaný. Počkej, Dave Sergeant. To mám nakoukaný úplně všechno. Tak se zdraví, tak je na fotce. Jo, fakt to jsem věděl. No, to mě je tak jako flat earth. Takže všichni, 3, 2, 1. Jasně. Tak. A to jsem jako neznal, objevil jsem to, velice mě to zaujalo. Zaujalo mě to z několika důvodů. Zaujalo mě jako passion některých těch lidí, že to chtějí dokázat. Líbí se mi jako question, jako spochybnit něco, jako je toto skutečně nejlepší nádoba, ze které můžu pít víno. Bohužel jako většina těch lidí jsou prostě jako úplný idioti. Ale takže je skvělý dokument na Netflixu, který se jmenuje Beyond the Horizon. Jo, ne, Behind the Curve. Behind the Curve, který je skvělý. A je to zábavný, akorát, což je trošku problém jako internetových věcí, že už nejsi schopný rozpoznat, kdo jenom jako trolí, dělá si srandu a kdo to skutečně jako myslí vážně. Pokud to někdo myslí vážně, tak je to, myslím, nebezpečný. Asi je dobrý si s ním sednout a jako v klidu mu vysvětlit. Ano, jako skutečně země není placatá. Ale... Což můžeme mimochodem potvrdit teďka? Jasně, asi se to dá potvrdit dalšíma jako mnoho způsobama. Ale já už začínám mít, ale jako po tom, co na to tady na ten samý obrázek koukáme už asi po 50. Já už začínám mít pochybnosti, protože tam je furt ta sama fotka. Jak mi to vysvětlíte? Jasně, no. Jako já jsem koukal na ty videa, ještě když to, než to bylo cool, ještě než to vůbec jako začalo existovat. A já jsem si říkal, ty vole, proč někdo říká flat earth, jako to nechápu, ne? A pak jsem si koukal na jako hollow earth, že jo, tam bylo prostě, jak je planeta dutá, vevnitř žijou dinosauři a mimozemštění a tak. Ty si dělali se smět, ale kluci, o tom jsou geniální videa na YouTube, ty vám to všechno vysvětlí. No každopádně... jako ten obrázek, který je tady, tak já už ho vidím po 50. a furt je stejný. A takhle prostě začínají ty jako no. Tak to začíná, ne? No, takhle to přesně začíná, no, že to, hloupější člověk prostě jako... To, že je to nebezpečný, tak to by ti mohl potvrdit takový ten borec, jak teďko asi pár měsíců zpátky se nechal vystřelit v té vlastně vyrobené raketě a skončil asi po 100 metrech. No, ale tak jako ta, jako do jistý míry, nechci říct, oceňuju, jo, ale... Ten člověk jako šel něco, já vím, že to je hrozný, protože on šel vyzkoumat něco, co je vyzkoumaný, jo. Ale minimálně si jako tolik stál za tím svým přesvědčením, že si řekl, tak já to jako dokážu. Asi by bylo dobrý, kdyby mu někdo na začátku řekl, ale není to úplně dobrý způsob, jak to zjistit. A právě o tom si myslím, že je ten dokument Behind the Curve, který teda vřele doporučuji na Netflixu, kde, a to nechci jako vyspoilovat, jak to končí, ale končí to něčím podobným, no, na to se musíte podívat. No jako rozumím, že se podívejte, protože tam pak jeden z těch vlastně idiotů zjistí, ty vero. To neříkej toho. Ale to nespojilno, ne? Řekni mu free thinker. Udělá to, free thinker, OK. Udělá prostě pokus a je to hrozně zábavný.
Ale jak, nakonec mi přijde, že právě celý ten jako happy end to končí tak, že i fakt i idiot je schopný pochopit, jak funguje prostě laser a zkouší si udělat vlastně jako pokus. To je bomba. A to je mimochodem třeba pro mě celá jako flat earth věc byla o tom, že já jsem se díky tomu naučil tolik věcí, které jsem předtím nevěděl. Jako například prostě hvězdy, planety a strašně to bavilo. A najednou skrz jako blbost jsem se dostal k tématům, o kterých bych se nikdy předtím nezajímal. Přesně jako zakulacení země, kde je nejdelší rovná planina, kde je největší jezero, přes který se můžeš koukat. A takovéhle věci, které bych normálně jako nenapadlo by mě si dát do Google, kde je nejdelší rovina něco, nebo jak daleko svítí laser, jak je zaoblená země. A díky těmhle s těm lidem jsem se k tomu dostal a velice mě to bavilo. Tak mi si pokládají vlastně tu základní otázku, že my jsme tady měli posledně Radka Jaroše, což je asi nejznámější český horolezec. A on nám pak povídal, že když vylezl právě na nějakou tu 8000 a podívá se prostě do nějaký dlouhý vzdálenosti a je dobrá viditelnost, takže je možný vidět až 300 km daleko, nebo něco takového. Něco takového. A dál už to prostě nejde z nějakého důvodu, že jo? Já jsem třeba teď v rámci země, jako kdyby jsme teda chtěli tenhle podcast ještě pozvednout zpátky do výšin prostě poslouchatelného formátu, tak já jsem s mým kamarádem, se kterým bych se za chvilku měl setkat za 10 minut, tak... To jsi podíval na prázdnou ruku. Chceme, to není pravda, to je to. Jo, promi. Tak my chceme označit střed Prahy. Mm-hmm. A je to hrozně zajímavý, jak jako zjistit, co je střed. No. Jo, jestli to je, že obkreslíš obdélník a u něj dáš střed, jo? Nebo jestli to je střed, kde se to vybalancuje celý, nebo je to střed, kde bydlí nejvíc lidí, nebo takhle, jako tak jsme dlouho, jako, a jsou tři středy, on mi to pak vysvětloval. Takže začneme tím, že označíme severní, jižní, západní a východní pól. Jak se na to, jo takhle, OK. Ty jsou jednoduchý, tam jako na to přijdeš prostě. Tam na to přijdeš, no. Nechci se jako do toho pouštět, jako tohle je jako evidentně zásadní problém, kde je prostě střed Prahy, ale vnímáš tady ještě v tomhle městě nějaký jako jiný problém, který... Otázka, právě se pokusil vrátit rozhovor do nějaké roviny normální. To budeme klasický osný můstek. Jasně. Jaká byla otázka? Jestli mám nějaký problém v Praze? Ne, jestli vnímáš jako nějaký ještě jiný problémy, kterým se prostě v budoucnu budeš věnovat, nebo jestli vnímáš... Já, on totiž neexistuje, já jsem koukal dneska na nějakou tvoji přednášku, kde jsi udělal seznam, nebo že jsi žádal to, aby Praha udělala seznam problémů nějaký veřejný. Já jsem nic nežádal, no, ale dobře. No, protože jako, myslím, že nic takového Praha úplně nemá. Jako primátor mi to kdysi vysvětloval, takže jede po více kolejích naráz, takže to není, že by byl nějaký checklist jako problému. Ale problémy Prahy, jaký jsou, jo? Já nevím. Nevíš. Pro tebe třeba, co považuješ za největší problém? Hele, já jsem tady jako Praha 6, takže mě tady štvou věci jako na Praze 6, jo? Vadíme tady kostky. Vadíme tady kostky na silnici, protože my tady máme tenhle barák v památkové zóně. Nemůžeme ho rekonstruovat kvůli tomu, aniž bychom si vyřídili 1,5 milionu povolení. A já mám takovou jako svoji konspirační teorii, že ty kostky, když se mi táta říkal, že kostky tady jsou kvůli tomu, aby tady mohly jezdit tanky z Ruska. Z ruský ambasády. Přesně, ne? Tak. Takže já si říkám, že tady, dokud tady budou prostě kostky, tak já čekám prostě ruské nájezd tanků na Prahu 6. A musíš to postavit obráceně, dokud tady bude ruská ambasáda. No a to je, myslím, hezký příklad toho, že jako co je největší problém Prahy, tak pro tebe jsou to kostky. A že vlastně to, co mi tehdy ten primátor říkal, tak měl vlastně pravdu, že nemůžeš postavit seznam, tady je top 10 problémů Prahy, protože pro tebe jsou to kostky tady v tvé ulici. Já jsem právě narážel na to, že ty máš možná prakticky největší jako kanál, co se týká Prahy na YouTube, kde se možná sbírá tyhle ty komentáře, tyhle ty podněty. Asi bych si nikdy nedovolil svůj osobní problém stavět do toho, co dělám, protože by to bylo nefér. Jako jinými slovy, můj osobní problém je, co se děje v mý ulici, a nikdy bych si nedovolil to jako blejt na lidi a říkat, tohle bychom měli řešit. A co je největší problém? Já si myslím, že Praha žádný problémy jako nemá reálný. Já nevím, jestli to je pravda. Že nemá problémy? No má jich milion, ale nemá žádný, jako, že bychom tady všichni měli teď jako říct, OK, jako this is a serious problem. Ale mám tady jako spoustu oslých můstků, které by mě ještě jako zajímalo, ale vidím, že koukáš tady na hodinky. Ne, to jsem se jenom podíval, kolik máš oslých můstků, ale pojďme to ještě nějak prosvištět. Ale poslední otázka, která mě fakt zajímá, a to je to, že spousta lidí v Čechách objevila Českou republiku
díky tomuhle roku, mám pocit. Protože já koukám hodně na Instagram, kde je spousta fotografů a všichni ti rozlítaní fotografové, kteří jezdili prostě po Evropě, tak fotili Německo, Rakousko, Itálii, já nevím, Skandinávii, blablabla, tak najednou objevila, že prostě i v Čechách je krásná krajina. Ty jsi teda jako zmiňoval, že sice jsi jako městský kluk, ale měl jsi příležitost během tohoto roku navštívit prostě nějaký místo v České republice, o kterém bys řekl, tyjo, tohle by možná stálo za to, aby jsme to natočili někam do Honest Guideu? Jo, vím, co říkáš, vím, kam míříš a určitě někdo na to udělal skvělý jako srovnávání svět versus Česko. Lonely Planet udělal takový ty covery, kde máš jako třeba fotku viaduktu v Liberci versus toho, co je ve Skotsku a tak dál. Ač je naše zemička jako malinkatá, tak myslím, že nikdo za celý svůj život ji neobjeví celou. My, co tady sedíme, rozhodně jsme neobjevili ani jako kousíček. Objevil jsem takových míst nejen za dobu jako letošního necestování, ale i předtím spoustu a myslím, že je nádherná a určitě stojí za to objevovat. A vlastně do nějaký míry jsem rád, že tomu napomohli i ty, nechci říct, cestovatelé nebo jako influenceři nebo tito lidé, že řekli, jako objevujte tu vaší zem. A myslím si, že nemusíte ji objevovat, takže pojedete z Brna do západních Čech anebo ze západních Čech na Moravu, ale že to objevení můžete najít prostě v rámci jednoho kilometru od vašeho baráku. A myslím si, že ten cíl k tomu je chodit. Já jsem, jako jestli můžu být v něčem influencer a propagátor něčeho, tak si myslím, že to je chůze. A myslím si, že chůze je to nejlepší, kdy můžete něco vidět, objevit a podívat se na něco. A nemyslím si, že to je běh, protože se soustředit na ten běh. Nemyslím si, že to je jízda v autě. Jízda v autě je to do jako nějaký jiný míry, ale ta chůze třeba mě v poslední době naplňuje neuvěřitelně a miluju to. A je to proces, při kterém je to... Mluvil o tom Láďa Zibura a myslím, že u vás dokonce, že říkal, jako lidský tělo je stroj na chůzi. Jako my jsme vytvořen na to, aby jsme chodili. A já si myslím, že to je krásná pravda, protože ano, my jsme vytvořen na to, aby jsme jako se pohybovali, chodili a přitom objevovali. To máš pravdu, mě teďka nějak hrozně bolela kyčel a tím, že jsem se právě šel rozchodit, tak mi to jako dost pomohlo, to máš pravdu. Já to mám fakt hrozně rád a myslím, že i v Praze takových míst je znova, jako strašně moc. A máš nějaký ty konkrétní, který se ti jako, kam jsi třeba tenhle rok, já nevím, vyjel nebo zašel, který tak by se ti opravdu líbil? Rozhodně jsem třeba tenhle rok začal chodit pěšky do města odtaď, kde bydlím na Dívčích Hradech. A když jsem byl dítě, když mi bylo, nevím, 12, 13, tak jsem vždycky šel jako pěšky na metro a pak metrem. A vždycky mě ta cesta na to metro, která je třeba kilometr, ani ne, přišla strašně dlouhá. A dneska jdu do toho města, jsou třeba 3 kilometry nebo 4 a přijde mi to jako úplně kousíček. A nikdy předtím by mě to nenapadlo. Já jsem pracoval na Vinohradech a jezdil jsem ze Smíchova autem. Přišlo mi to jako normální, že sedneš na Smíchově do auta a jedeš na Vinohrady autem. Dneska by mě to nikdy nenapadlo. A ta chůze, ti strašně věcí si prohlídneš. Je to hodně dan tím, jakou práci já dělám, že se zajímám o Prahu, že o ní chci jako něco natáčet, dělat, ale mám to strašně rád. A je ta chůze ti dovolí, nebo umožní objevit mnohem víc míst, zákoutí. Třeba když jsem šel přesně sem k vám a volal jsem tě a říkal, hele, jsem tady dřív, můžu přijít dřív? A ty si řekl, jo, ale můžem až v 5. Tak já jsem automaticky vlastně zahnul, jako automaticky jsem se tady ztratil. Jsem si řekl, tak já se tady projdu, jako, tak můžu tady udělat detour. Nemusím jít tou nejkratší cestou, tak se tady prohlídnu, tady jsem nikdy nešel, hele, tady je tato ambasáda, tady jsem nevěděl, že je Pelého ulice a tak dále. Takže takový to jako v GTAčku, jak tam máš tu zakrytou mapu, tak ty si jako šel... odhaluješ. Ano, jo, trošku mapu. Trošku tak jo. A vy to máte, máš to tak taky nebo? Vlastně já jsem díky... Hele, u mě to vzniklo tím foťákem prostě. Mm-hmm. Takže jakmile jsem si pořídil foťák, tak jsem chtěl začít... Jako rozmýšlíš se nad tím, jako co začneš fotit, že jo? Buď můžeš fotit lidi, můžeš fotit architekturu, můžeš fotit krajinu. Já jsem... Protože my, když jsme vyrůstali, tak jsme trávili dost času na Šumavě, takže já jsem byl jako spíš tý krajině tíhnul. A tím, jako jak začala tato jako báječná sezóna toho, že nemůžeme nikam cestovat, tak já jsem vyjel, hodně jsem poznal Český Švýcarsko, co mi hrozně líbilo. Líbilo se mi Šumava, to jsem znovu objevil jezerky,
To je vlastně všechno, no. Hmm. Prostě kopce, příroda, jako já nejsem na města. Já to mám v podstatě stejně. Jako, mě ty města dřív bavily, když jsem byl mladší a jako do určitý míry mě to baví i dneska, ale třeba do New Yorku už bych dneska nejel jako, nevím, za architekturou nebo tak. Jako šel bych do pár muzeí na nějaký nákupy, na nějaký dobrý jídlo a pak bych letěl zpátky. Mm-hmm. Tak ostatně jako vždycky těch posledních, já nevím, 10krát nebo kolikrát jsem tam byl. Že? Ta příležitost toho, že můžeš prostě objevit jako tuhle krajinu je skvělá. No. Jo, mě baví v poslední době lesy, takže pokud někomu můžu doporučit, tak objevovat lesy tam, kde máte schovanou matpou skrytou, tak to je docela zábavný, no. Nebo kopce nebo něco takového. No tak jo, tak... Jsi přemýšlel, do jakých muzeí chodíš v tom New Yorku? Tak tam byla MoMA, že mě to vždycky bavilo. Byla? To tam furt je? No tak jako je, ale teď jsem tam nebyl ani nepamatuji. Tam jsem byl jako, tam se to často mění. My jsme se o tom trochu bavili na začátku. Já jsem vlastně jednu dobu měl kancel v Národní galerii, takže obecně ty galerie se mi líbily vždycky, takže mám prochozený vlastně skoro všechny, třeba já nevím, v Holandsku, nebo v Londýně, nebo v Americe, jako dost. Zajímavý, ne? Že MoMA je největší turistický, nebo jedno z největších turistických lákadel v New Yorku a v Praze o Národní galerii se to říct nedá, protože ani není na turistické mapě Prahy. Ona je to, ta galerie, to je tím, že ta organizace je strašně archaická. Což ono jako není to, jako, ono to je dobře a špatně z obou pohledů, protože ty lidi, kteří jsou uvnitř, tak to jsou v podstatě taky patrioti. Jo. To jsou prostě lidi, kteří to tam za pár korun dělají. A ta instituce v podstatě spravuje jeden z nejdůležitějších vlastně majetků celého státu. Že jo. To má prostě umělecké sbírky za neskutečné hodnoty. Že jo. Má prostě úžasnou francouzskou expozici nebo jakoby díla, které prostě nikde jinde, nebo jako že jsou originální, ale jako nejsou nikde jinde na světě. Že jo. Jsou věci, které jsou neskutečné. My jsme točili v Národní galerii epizodu s Honzíkem. Nevím, jak se jmenuje, ale... A kde jste byli? Ve Veletržáku. A jako já tam přesně stojím před tím Picassem a Van Goghem a říkám, jako tohle nikde na světě nezažijete, že byste stáli před obrazem Picassa a byli byste v něm u něj úplně sami. To prostě nikde nezažijete. Nebo jako nikde, je silné slovo, ale jako mně přišlo vlastně neuvěřitelný, když jdeš přesně do MoMA a je tam jako tam je to hlava, jako, hlava na hlavě. A tady procházíš tím veletržním tím palácem a tam nikdo není. Nebo když jsi teda v New Yorku, tak v Central Parku je, že jo, je i Met, Metropolitní muzeum a tam je taky úžasný expozice, kde vlastně procházíš i prostě uměním jako americkým, že prostě tam máš všechny ty prezidenty a ty jejich obrazy a ty výjevy. A to se vracíme obloukem teda k tomu, že ty jsi dělal marketing pro Národní galerii, tak jsem tě chtěl zase trošku jako usmažit. No, ne, spíš... Že nejméně navštěvovaná budova Národní galerie byla na Staroměstském náměstí. Tak ono... Jakože to bylo neuvěřitelné. No to je neuvěřitelné, to je prostě barák, že to je nejnavštěvenější náměstí v České republice. Kde prostě je bambilion lidí každý den a ty tam máš Národní galerii a tam nikdo nechodí. Ale to bylo, jako toto číslo bylo něco jako pár tisíc ročně. Jo. To fakt vycházelo na jednotky kusů za den, že přišli do Národní galerie. A to kdyby si jako řekl, tady na Times Square v New Yorku máme muzeum nebo galerii a přijdou nám tam prostě 10 lidí za den, tak bys řekl, to asi zavřete a udělí tam McDonald's. Jako. Jako v té době my jsme to samozřejmě řešili, ale tam je problém s tím, že tam máš prostě 300 lidí, každý má nějaký svůj názor, spousta těch lidí. Ono jako by právě... Jinými slovy, máš tam víc lidí než návštěvníků. No, člověče, já nevím kolik. My jsme to docela zvedli, my jsme tenkrát udělali za rok o 30% víc, než byl předchozí. Ale jako, pamatuješ si to číslo nějaký za rok, kolik jste udělali? Já jako nechci kec, protože fakt si to nepamatuju, ale byly to jako spíš nižší stovky lidí, nižší stovky tisíc lidí ročně. Nevím, tak, jo. To musíme mít. To, kdyby to byly stovky tisíc lidí ročně, tak to bys měl jako tisíce. To bychom řešili. Ne, ale Národní galerie má 8 objektů v Praze. No to ne, a já se bavím o tom na Staroměstském náměstí. Salmovský palác je shodou okolností sídlo Národní galerie. Sídlo vedení Národní galerie. A když pracuješ s lidma, kteří jsou jakoby lidi z té akademické sféry, kteří se starají o to umění, přednášejí na univerzitách a podobně, to jsou lidi, kteří v podstatě nechtějí, aby cizí lidi viděli ty obrazy, protože když tam jsou cizí lidi, tak je to riziko, mohl by jim to někdo poprskat, prostě není to pro ně dobrý. Třeba kresby kreslený tuškou na papír, tak vybledávají, takže ty se urmuje v archivu a Národní galerie má tuším archiv asi 500 000 děl, které jsou na papíře, ale vystavují se třeba maximálně 30 dní za každý 3 roky nebo něco takového.
Takže oni v podstatě nechtějí, aby tam ty lidi chodili, ač je to paradox. Jo. Ale a hlavně ty budovy tím, že jsou, a to jsou starý městský paláce, tak nejsou přizpůsobený na to, aby tam chodil milion lidí za rok. Jediná budova Národní galerie, která k tomu je v podstatě tak nějak předurčená, ať už jako ne přímo, tak je ten veletržní palác. Protože to byl dělaný jako palác na veletrhy, ne na umění, ale na veletrhy. Ale je připravený na to, že je trošku mimo centrum a je tam je velký, jsou tam velký prostě chodby, že jo, velký brány a podobně, tak je tak trochu na to dělaný. Ale v podstatě žádná jiná z těch budov. To jsou, jako jestli jsi byl třeba... Národní galerie má na Hradčanském náměstí 3 paláce. To je, že jo, tam hned ten rohový, jak tam byla kuchyně, nebo jak tam je kuchyně, jak se to jmenuje teďko. Je Schwarzenberský, Štenberský a ten třetí, nevím. Teď mi vypadlo to jméno, omlouvám se. Tak má na náměstí, na Hradčanském náměstí, vlastně na jednom z nejnavštěvovanějších náměstí v Praze má 3 paláce, přímo na těch nejlepších lokalitách. Ale třeba ten Štenberský palác, ten je tam schovaný takhle uličkou za Biskupským palácem, nebo jak se to tam jmenuje. Takže v podstatě a další věc, památkáři, že jo. Tam my jsme to řešili furt, my jsme udělali výstavu. My nemáme rádi pro mě. Ne, my jsme dělali výstavu. Já si to pamatuju, my jsme dělali výstavu, kam jsme předpokládali, že přijde třeba 100 000 lidí za 3 měsíce. A byl to strašný problém to udělat, ačkoliv si byl na tom náměstí, protože ani debilní plachtu na zeď, nebo něco, nějaký banner, nebo něco, že tam nějaká výstava probíhá, si tam nemohl dát, protože jsme se prostě potkali s památkářem a oni řekli, no metrkrát metr si tady můžete někam dát bokem, aby to nebylo vidět. Že jo? Tak jako, jak s tím, jako těžko se s tím pracuje, protože prostě Praha je město stavěné před několika stovkama let a není prostě připravený na to, aby v něm jezdili a lidi v Teslách a nevím, víš co. A bylo podkopaný metrem a bylo tam, já nevím, milion turistů každý měsíc. Abych to řekl jednou, teda aspoň správně. Slyšeli jste reklamní okénko Národní galerie Praha? Ne, ale chtěl jsem říct, že prostě Národní galerie má úžasný sbírky, má úžasný expozice. A možná, že to neumí někdy tak dobře podat, ty stálé expozice třeba. Ale jako je hrozná škoda, že má i dny zdarma. Jako, myslím, že já nevím, jak to je, že jednou za týden nebo jednou za měsíc tam člověk může jít zdarma. Jo? Ona i normálně to stojí 250 nebo kolik, jo? ale jako, když je blbý počasí, tak jako vřele doporučuju, protože opravdu některé ty věci, které tam jsou, tak nikde jinde na světě neuvidíte a hlavně u nich budete fakt sami. And on this bombshell? Ne, mě teda poslední otázka by byla, ty jsi měl teda asi příležitost v rámci toho svého pořadu komunikovat jako s různýma jakoby státníma institucemi, které se zabývají turismem v Čechách. Máš pocit, že to dělají dobře? Nebo je něco, jasně nemůžou asi zaměstnat prostě 2 kluky, které budou běhat, nebo asi by můžou, mohli. Můžou. Můžou a zaměstnávají. My jsme dělali pro Czech Tourism i teď pro Praxi Tourism. Dělají dobře. Je tam prostor ke zlepšení? Děkuju. Díky. Ano, myslím, že je tam prostor pro zlepšení. Myslím, že to dělají nejlíp, jak umějí, jak dokážou, ale myslím, že rozhodně tam je prostor pro nejen zlepšení, ale pro jako přemýšlení o tom, jak to dělat dál. Teď do toho hodil vidle tady tenhle virus, ale jako myslím, že... A myslíš, že se něco takového bude chystat? Já doufám, že jo. Až začnou spolupracovat, což teď spolupracují s náma, tak já doufám, že něco vymyslíme. Honest Guide, jako... Hele, jsi na Instagramu, máte kanál na YouTube, všichni tě... Jsem na Instagramu, máme kanál na YouTube, no. A na nás moc Čechů nekouká, no. No, ale koukejte se na kluky z Prahy, jestli jste z Česka, tak... Ne, ten viděl. Tvůj nový kanál, ne? Já jsem viděl první epizodu, ty jsi tam běhal nějak. Jasně, no. Dneska jsme chytali nějakého, nebo včera nějakého podvodníka z Facebooku, někdo podělal mýho kámoše, tak jsme ho chytli. Jak, že mu prodal? Prodal mu falešný sluchátka, tak jsem si pro smrada došel. Franču měl, jak jste mi došli? A říkám, že kdo já jsem? Nevím. Říkám, tak to je podívám. Takový, jako seš, ty se dávám k snídani. Co by si změnil? Lavin se ptá. Ptám se já, co by si u sebe jakoby změnil? Co by si třeba rád změnil? Máš nějaký problém, řešíš ho, chtěl bys to aby změnit. Aby se lidi nebáli. Aby se tě nebáli. Ne mě. Ne všeobecně, aby se nebáli, aby neměli strach. Myslím, že strach je blbý. To je špatný, co jsem řekl. Ne, to je dobrý. Jo. To je dobrý, co? To je hezký závěr, no. Jo. Sorry, pánovi, že jsem vám tam skočil, ale... Já řekl, to je hezký, Lavine. Ne, to byla dobrá otázka. Jako, mě nenapadlo se nikdy zeptat takhle osobní otázku na konci, jako co by člověk rád u sebe změnil. No. Nebo
Doporučuji Špátův dokument, největší přání, kde jenom chodí po ulicích a ptá se lidí, jaké je vaše největší přání. Špátův dokument? Špáta, dokumentarista Špáta natočil dokument největší přání. Aha. Natočil ho před revolucí a po revoluci. Je hrozně hezký, jak ty lidi před revolucí odpovídají. Si musí pustit, jo? No, tak hlavně ta škola, pak nějakou práce, pak rodina. Hmm. Vlastně všichni odpovídají podobně. A pak se ptá po 17. listopadu. A všichni říkají, svoboda, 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 svoboda. Máme svobodu, to je moje největší přání, teď svoboda. To je hrozně hezký dokument, největší přání. Největší přání. Tak jo, moc díky, že jsi přišel. Moc díky vám, kluci, snad jsem vás tady moc neinsultoval, děkuji. Pohodě. A děkuji vám, posluchačky, posluchači a divačky a diváci, díky. Přátelé, nepřátelé. Zdravíme, mějte se, čau. Ahoj. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize Seznam. Jo a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se Broadcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.